tak jdem. Tak dobrý večer, vážení návštěvníci. Já vás vítám na dnešním večeru. Dneska zahajujeme sérii přednášek odborníků z Národního ústavu duševního zdraví. Ta série se jmenuje Laboratoř mysli. A já bych vás ráda pozvala na další přednášky, které pro vás máme připravené v tuhle chvíli. Jedna se jmenuje Výzkum a léčba Alzheimerovy nemoci. Uskuteční se 8. října tady v Městské knihovně v Praze. A další, ta bude věnovaná sexu a pojmenovali jsme ji Laboratoř sexu. Tak na konci října další přednášky pro vás ještě připravujeme, tak dozvíte se o nich brzy. Dále, co pro vás připravujeme, je festival Na hlavu. Už nebude jenom filmový, bude i přednáškový a besední. A v tuhle chvíli připravujeme program, ale termín už je známý, tak si zapište do diářů 6. až 9. února 2020. O všech těchto akcích se dozvíte z našeho facebookového profilu a nebo o některých z facebookového profilu Na rovinu, který, jestli ještě nesledujete, tak doporučuji sledovat, protože se tam dozvíte spoustu informací o destigmatizaci duševních onemocnění. A já už vítám dneska večer pana profesora Hráčka s tématem problém mysli a těla. Děkuji za laskavé uvedení, dámy a pánové, přátelé. Moc vás tady vítám, jsem rád, že jste přišli v takto hojném počtu na poměrně komplikovanou přednášku s teoretickým obsahem. A já vlastně dneska tady na totéž téma povídám už po třetí. Já nevím, kolik z vás tady bylo na těch předchozích ročnících, nicméně hrozně rád se opakuju, tak jsem přemýšlel, jak tu přednášku dneska pojmout, aby byla pro vás zajímavá. Nazval jsem ji Problém mysli a těla. A v čem nám jeho řešení může pomoci, když jsem dělal ten název, tak jsem ještě přesně nevěděl, jak to budu koncipovat. A nakonec jsem si říkal, že to udělám tak, že začnu vlastně tam, kde jsme posledně skončili. My jsme skončili v té předchozí přednášce, jsme se bavili o různých teoretických modelech, kterými mozek zpracovává informace, jak vytváří modely reality a tak dále. A skončili jsme tím, že vědomí nakonec musí být výsledkem, anebo součástí, to nevíme, v případě, že by vědomé byly i jiné bytosti, než jenom jsme my, tak by to bylo součástí těch skoro 4 miliard vývoje let života na Zemi. A touto myšlenku jsme končili a já bych si dneska začal a vlastně vezmeme si průřez takový celou evolucí a budeme hledat vlastně, kde, co jsou podklady toho vědomí a kde vzniklo a co jsou ty původní zdroje. Ta přednáška celá se bude točit okolo jedné myšlenky francouzského filozofa Henri Bergsona, který napsal, že s vývojem složitosti organismu se prodlužuje vzdálenost mezi vnímáním a následnou motorickou reakcí, tedy naším chováním. Ta myšlenka je pozoruhodná, napsal již v roce 1908 dílo, které se jmenuje Hmota a paměť. Je to zcela unikátní dílo, které doporučuji vaší pozornosti. Mimochodem dostal Nobelovu cenu, ačkoliv byl filozof, za literaturu, prostě proto je to i krásně čte, je to krásný text. Ta myšlenka v podstatě říká to, že s rozvojem složitosti organismu, kdybychom hovořili o nervovém systému, tak s každým dalším neuronem, který je, nebo další jednotkou komputační, která je vložená mezi vstup a výstup. Vstup je to, co vnímáme, jak reflektujeme realitu, a výstup je to, jak se chováme, jaká je náš vlastně adaptivní pohyb v té realitě. Tak ta myšlenka o tom, že vlastně s každou jednotkou, s každým neuronem, dejme tomu, který vložíme mezi tu vstupní a výstupní složku, mezi tu vstupní a výstupní vrstvu, jak říkáme v teorii neuronálních sítí, vlastně stoupá složitost a současně se tady prodlužuje vzdálenost mezi mojí reakcí, nebo mezi tím, co vnímám, a mnou. A současně, a ta vzdálenost se prodlužuje jak časově, nebo jak prostorově, vidím dál, slyším dál, vnímám prostě věci, které jsou dál ode mě, fyzicky,
v prostoru, tak časově jsem schopný reagovat třeba na nějaké události až za nějakou dobu, nikoli bezprostředně. Ta myšlenka je pozoruhodná a já se pokusím vás přesvědčit dneska o tom, že Bergson měl v podstatě pravdu a že když se podíváme na evoluci a na chování, jak se vyvíjelo chování ve vztahu k reagování na realitu, že ta myšlenka je platná, že to je celkem zajímavý a nosný koncept. Takže okolo té myšlenky je vlastně postavené celé to moje povídání. Já jsem ho dodělal před chvilkou, tu přednášku, ještě jsem ji nepřednášel, takže nevím přesně, jak to je dlouho, předpokládám, tak přibližně na hodinu, že by to mohlo být, tak jestli to vydržíte, tak budu rád. Kdy vznikl život? Život vznikl před necelými 4 miliardami let, a to sice u jednoduchých prokaryontních organismů. Prokaryontní znamená, že jsou to organismy jednobuněčné, pochopitelně, které ještě nemají jádro. Jak to je celé myšleno, ta představa, že čím jednodušší organismus, tím kratší vzdálenost, v případě těch nejjednodušších prokaryont je ta nejkratší vzdálenost, tak to vám budu demonstrovat na jednoduché bakterii, kterou máme plné břicho, každý z nás, a to je Escherichia coli. Ta je tedy o něco mladší, ta na světě vydržela pouze 3,4, nebo existuje 3,4 miliardy let, ale i tak to je úctyhodný organismus, který ačkoliv je velmi jednoduchý, tak je adaptivní. To znamená, to, že nutně musím vkládat další a další jednotku mezi vstup, mezi to, co vnímám, a výstup, to je to, jak se chovám, nemusí nutně být evoluční výhoda. Nicméně je to evoluční výhoda pro některé živočichy, konkrétně teda pro savce, což vám ukážu. Jak to je u té Escherichia coli a jak vypadá ta nejkratší vzdálenost? Escherichia coli je jednobuněčný organismus, bezjaderný, který na svém těle nese celou řadu receptorů, které jsou namalovány na tom jejím nose. Těmi receptory reaguje chemicky, detekuje chemické sloučeniny, které jsou pro ní zajímavé, to znamená toxín, to znamená glukózu, aminokyseliny, když jsou v tom prostředí, další cukry, případně toxíny, které jsou pro ní nebezpečné, antibiotika, nejčastěji v našem případě, nebo v klinické medicíně. A podle toho vlastně, která ta chemikálie se naváže na ten povrchový receptor této velmi jednoduché bakterie, tak podle toho jsou fosforilovány mikromotorky bičíků, které má na svém zadním konci. Ty bičíky jsou levotočivé, to znamená, když se otáčí po směru hodinových ručiček, tak ona jede dopředu, a když se otáčí v obráceně, tak jede dozadu. Když nedetekuje nic, tak bičíky se pohybují náhodně. Když detekuje toxin, tak se pohybují proti směru, to znamená, ona couvá od té chemikálie nebo od těch molekul. A když to je glukóza nebo něco, co potřebuje, tak naopak vlastně se přibližuje. To znamená, vztah mezi receptorem, mezi tím, co vnímá ta bakterie, což je chemická vazba, a efektorem, což jsou mikromotorky, které otáčejí tím bičíkem na jednu nebo na druhou, těmi bičíky tedy, na jednu nebo na druhou stranu, je velmi jednoduchá, je to přepojení asi na dvě chemické reakce, které souvisí s fosforilací těch proteinů, těch motorků. To znamená, ta bakterie vlastně nedělá nic jiného než to, že detekuje svoje bezprostřední okolí a reaguje na gradient. Když to je atraktant, chemoatraktant, tak jde po tom gradientu, a když je to toxín, tak jde proti tomu gradientu. Nic jiného nedělá a to jí stačí k chování. Naše chování v podstatě není nic jiného. Budu opakovat tu Bergsonovu myšlenku, akorát to prostředí, které detekuju, je vzdálenější a to moje chování od toho momentu, kdy ho detekuju, je delší. Já jsem ochoten jít prostě na vysokou školu a tam 6 let se nechat prostě mučit někde na medicíně s vidinou, že prostě pak budu mít ten prospěch, pak budu po tom gradientu, až budu mít titul, až budu ženatý, až budu bohatý, až budu rozvedený, já nevím co všechno. Jo? Prostě máme tam oddálenou tu vzdálenost, to je ta myšlenka. To znamená, tak jak přesně napsal Bergson v roce 2008, vnímání, on teda to psal o amébách, nikoli o bakteriích, ale to je jedno, vnímání a pohyb zde splývá v jedinou vlastnost, již je kontraktilita, to znamená pohyb vlastně toho organismu. Jak šel vývoj života dál, tak docházelo vlastně k posunu a přidávaly se další a další moduly mezi ten receptor a ten efektor, ten pohyb konkrétně teda. Tohle jsou solná jezera nebo ocelovací nádrže někde v Kalifornii, které jsou podivně červené. Tuhle červenou barvu můžete vidět u všech vlastně přesolených
u všech přesolených subtropických a tropických vod. A ta barva, ta červená barva, souvisí s jedním organismem, a to je Helicobacterium salinarium, což není bakterie, ale je to archea. Archea je skupina jednobuněčných, zase prokaryontních organismů, které jsou bakteriím blíže a vyvíjely se pravděpodobně paralelně s bakteriemi, jsou jim podobné, ale trošku se liší si metabolismem, proto jsou vlastně úplně dávány paralelně nebo stranou. Nejsou to teda potomci, ale je to paralelní linie z nějakého společného předka. To znamená, asi po necelé půl miliardě let se oddělily bakterie a archea. Tyto organismy jednobuněčné nesou v sobě červené barvivo, což dělá tu červenou barvu, které jste si možná všimli, třeba když jste přistávali v San Francisku nad těma jezerama, a ta červená barva je to, co nás bude zajímat. Ta barva je bakteriorodopsín, evolučně tady nově vzniklý u těch archeí protein, který detekuje světlo. Konkrétně, když dopadne foton na ten bakteriorodopsín, tak on změní svoji prostorovou konfiguraci, a tím, jak se přeotočí z jedné konformace do druhé, prostě trošku se otočí, tak vyhodí z nitra buňky protonové jonty do extracelulárního vnějšího prostředí. To znamená, detekuje světlo a to působí jako vodíková pumpa, která hrne vodík nebo protony okolo té bakterie, a tím vzniká gradient. To znamená, protonových jontů je méně uvnitř a více vně. Všude, kde je gradient, tak je možno vyprodukovat energie, a v tomto případě ta energie je produkována ATPázou, což je enzym, který je na intracelulární straně té buněčné membrány a který v okamžiku, kdy se tlačí ty protonové jonty dovnitř, tak tu energii z toho tlaku, z toho gradientu využívá k tomu, že vzniká adenozín trifosfát, což je hlavní palivo všech buněk v živé přírodě. To znamená, vytváří tak se energie, a touto jednoduchou vlastně reakcí je utilizováno světlo pro to, aby přinášelo energii těm archeím. Proto jsou červené, protože to barvivo je červené. To znamená, archea před 3,5 miliardami let začaly využívat světlo jako nový zdroj energie. So far, so good. Nicméně, protože tento zdroj energie je pro ně důležitý, tak ho začali taky detekovat. To znamená, ten bakteriorodopsín slouží nikoliv k tomu, aby vytvářel to ATP, ale to ATP, které se vytváří současně, je základem takzvané fototaxe, což znamená putování za světlem. Ta fototaxe je vysoce adaptivní reakce, kdy ta bakterie je schopna reagovat na vzdálenější stimuly, v tomto případě teda na světlo, které přichází z větší dálky. Ta fototaxe je zodpovědná za to, že proti bakteriím se vzdálenost mezi prostředím a tím organismem se zase prodlužuje. Bakterie reaguje pouze na E. coli, jiné bakterie to má asi jinak, reaguje pouze vlastně na ty bezprostřední chemické stimuly, když ona se prostě tulí v tom koncentračním gradientu, nemůže dělat nic jiného. Mimochodem, tato evoluční novinka u těch archeí, které byly velmi adaptivní, je také základem toho, že archea, to znamená ty prokaryontní bezjaderné organismy, se předpokládá, že jsou základem všech eukaryontních buněk, to znamená teda i náš. A ten nadkmen těch archeí, který je základem eukaryontních buněk, se vtipně označuje jako Asgard, to znamená podle Asgardů bohů, kteří žili na Valhale v nordické nebo islandské mytologii. Posouváme se dál asi o 1 miliardu a dostáváme se do období před 2,7 miliardami let, kdy vznikají eukaryontní organismy. Eukaryontní organismy vznikají několika inovacemi. Za prvé, chromatin je organizován v jádře těch buněk, a za druhé dochází k tomu, že cestou endobiózy ty původně prokaryontní organismy, nebo ty archeje, do sebe vstřebaly jiné bakterie, v tomto případě anaerobní bakterie, které vytvořily celou řadu organel u nich. To jsou ty organely, které máme my ve svých vlastních buňkách, a ta hlavní z nich, ta nejdůležitější, je mitochondrie. To znamená, eukaryonta tím, že vstřebaly a pohltily bakterie, které zůstaly trvaly jejich součástí, vytvořily vlastně schopnost lépe utilizovat, zpracovávat energii.
To, co udělali dál, je to, že do sebe vstřebali některé fotosyntetické bakterie, to má bakterie, které už podobně jako ty archea byly schopny vlastně spotřebovat fotony pro tvorbu DNA. A to je potom asi základ všech zelených rostlin. To má ta archea se rozdělili, ty, které vstřebali jenom mitochondrie, jsou moderní, heterotrofické, to znamená nefotosyntetizující eukaryonta, včetně nás, a ty, které vstřebali navíc ještě ty fotosyntetické bakterie, tak to jsou, jsou základem zelených rostlin. Druhá inovace, ke které došlo u těch eukaryont, je to, že se postupně zvyšovala senzitivita jejich senzorických orgánů, Bergson, prodlužovala se a zpřesňovala se vlastně ta schopnost reagovat na okolí, na vzdálenější signály, což je možné dokumentovat na jedné unikátní dvoubičíkaté řase, která se jmenuje Chlamydomonas. Chlamydomonas na téhle krásné algologické tabulce je tady ta desítka, to znamená tady ta bakterie. My se na ní podíváme blíž, protože ta udělala jednu důležitou evoluční inovaci, kterou vlastně máme i my v sobě. To, o co jde, je to, že podobně jako ty barevné archy začala utilizovat energii ze slunce pomocí rhodopsínu. Rhodopsín je blízký tomu bakteriopsínu, který jsme viděli u těch archeí, to znamená spotřebává světlo pro získání energie. To světlo, tato řasa vstřebává pomocí takzvaného očního bodu, který je na straně té bakterie a poblíž kořenům dvou už složitějších bičíků, a tento orgán je zodpovědný za to, že ty řasy putují buď to za světlem, anebo proti světlu, jak je vidět tady, odsaď svítilo světlo, bakterie řádově v minutách se prostě přesunuly v té miskyčce od toho světla. Možná vás překvapí, proč šli od světla, ne za světlem, a to vám právě vysvětlím za chviličku. To, o co jde, je to, že tyto řasy obsahují hnedka dva typy, a to je ta inovace, jedna z těch inovací. Dva typy těch světločivných a světlovyužívajících proteinů, těch rhodopsínů, a ty jsou specializované, což je důležité. Druhá věc, která už se nám trošku začíná blížit, nám jako těm, kteří se zajímají, tento večer minimálně, o nervový systém, je to, že to světlo v okamžiku, kdy aktivujete rhodopsín, dělá depolarizaci membrány. To znamená, v okamžiku, kdy ta energie světla dosáhne nějakého prahu intenzity, tak se otevřou napětivě řízené vápníkové kanály, membrány, které řídí pohyb toho bičíku, buď to jedním anebo druhým směrem. To znamená, to, co je nového u této řasy a co už se blíží tomu, jak funguje nervová tkáň, je to, že ona nějakým způsobem prahuje. Že to znamená, ta bakterie E. coli, o které jsme hovořili, ta jde prostě za tím gradientem podle toho, jak on je silný. Prostě reflektuje sílu toho gradientu, to znamená, dělá to analogově, řídí ten pohyb. V případě této řasy ten pohyb je digitální, jakoby, nebo se digitalizuje, převádí se nějakého kódu, to znamená, otevřou se ty vápníkové kanály, anebo neotevřou. Když je překročený práh, je tam jednička, když není, je tam nula, což je to, co pro nás bude potom důležité. A další ta inovace je to, co jsem říkal, že jsou hnedka dva typy rhodopsínů, to bylo objeveno v roce 2002. Jeden reaguje na maximum 510 nanometrů a to spustí rychlé vápníkové proudy. To je akční potenciál na té membráně měřený, a druhý rhodopsín B reaguje na intenzitu světla 470 nanometrů a ten řídí pomalé ty proudy. Když si vzpomenete, jak vypadá světelné spektrum, tak 510 nanometrů je barva zelená a 470 nanometrů je barva modrá. Jinými slovy, ta bakterie, když je ve vodě a kouká se tím očíčkem směrem nahoru k hladině, kde je světlo, tak vidí, to známe, když se potápíme, tak vidí modrou barvu. Čím hloubš se díváme v té vodě, tím spíš ta voda je zelená. To znamená, ten pohyb té bakterie řídí buď to pozitivní chemotaxi,
to znamená barvu za, cestu za modrým světlem, anebo negativní chemotaxi, to znamená barvu za, od zeleného světla. Což je ta zásadní inovace, to znamená digitalizuje tu informaci nebo digitalizuje ten signál z okolí a současně je schopný diskriminovat už dvě kvality, dvě odlišné kvality. Navíc ty informace z obou rodopsínů se kombinují a když ta barva je modrozelená, tak ta bakterie je schopná rozlišit, jestli je spíš do modra nebo spíš do zelená. Prostě kombinuje ty dvě světelná spektra a podle toho adaptuje pohyb toho bičíku. Tato bakterie je teda vlastně první už takový jako hybridní počítač, který je schopen určité komputace, určitého výpočtu. A ten výpočet je založen jednak na tom, že digitalizuje tu informaci, akční potenciály na té membráně vznikají dané v tokem vápníku do té buňky. Já se k tomu ještě dostanu, trošku to vysvětlím podrobněji potom. A výsledkem toho je už složitější chování, pozitivní nebo negativní fototaxe, cesta za modrým nebo od zeleného světla. Řekl jsem, že tam vzniká akční potenciál, že informace z okolí se vlastně tím digitalizuje. Akční potenciál je vlastnost vlastně celé řady vzrušivých buněk, včetně teda neuronů a je to vlastně elektrický signál, který je produkovaný v tokem jontů přes plazmatickou membránu v okamžiku, kdy ta membrána se nějak nabije. Jinými slovy, existují pumpy, které ženou sodíkové jonty vně té buňky a draslíkové jonty dovnitř. Tím se vytváří opět nějaký gradient rozdílu prostě těch kationtů, odlišných kationtů vně té membrány a uvnitř té membrány. Tím vzniká takzvaný klidový membránový potenciál, který je minus 60 mV všude v přírodě, včetně neuronů člověka nebo tady u těch řas. Akční potenciál vzniká v okamžiku, kdy ta buňka je depolarizována asi o 20 mV. To má, když o 20 mV se sníží to napětí, které tam je v klidu, tak naraz se otevřou všechny ty kanály a vznikne akční potenciál, který je kladný, který vystřelí nahoru a šíří se po té membráně, prostě proto, že on zase depolarizuje, otevře se jeden kanál, ten depolarizuje tuto oblast a ta oblast depolarizuje další oblasti, které jsou okolo vlastně a po povrchu té buňky se šíří teda akční potenciál. Tento akční potenciál je řízen tím napětím, to znamená analogovou informaci z okolí vlastně digitalizuje do toho otevřeno nebo zavřeno a umožňuje teda efektivní řízení. Toto prosím nás je vlastnost tkáně různých myokardů, svalů a tak dále, ale také neurony, která základem vlastně za přenos a zpracování, základem a podkladem vlastně toho, čemu říkáme přenos informací nebo transformace informací. Máte membránový potenciál, se šíří a tím vzniká přenos vzruchu. V případě té řasy ta řasa tímto akčním potenciálem řídí prostě chování toho bičíku, to znamená pohyb za a nebo od toho modrého světla. Pojďme dál, posuňme se přibližně o necelou 1 miliardu let a podíváme se na mnohobuněčné organismy. Mnohobuněčné organismy vznikly nejjednodušší mnohobuněčné organismy, nebo ty jednodušší jsou houbovci, což jsou takové ty mořské houby, kterými se myjeme, které znáte od moře, když se potápíte, latinsky porifera, které mají poměrně složité chování, vykazují, nicméně ještě nemají nervovou tkáň. Tím chci dokumentovat to, že ta vzrušivost nebo vznik akčního potenciálu sám o sobě už může regulovat chování a koordinovat chování i velkých mnohobuněčných organismů. Ty houby jsou jen půl metru někdy veliký a chovají se. Jak se chovají, o co v tom chování jde? Normálně ty houby filtrují vodu z okolí do své. Ty organismy mají tři vrstvy, ektoderm, což je vnější vrstva, endoderm, což je vnitřní vrstva, a mezi tím mají mezoderm, nebo tomu se říká mezogle u těch houbovců. V té mezogle jsou putující amebocity a ta houba nedělá nic jiného, to, že filtruje vodu zvně, dovnitř a potom ven. Z té vody, kterou filtruje, kterou vstřebává a kterou potom
kterou pustí do toho těla, nažene do toho těla a vyžene jí ven, tak z té vody spotřebává kyslík a živiny. Ten celý pohyb té vody je regulován buňkami, které se jmenují choanocyty, které jsou uvnitř na tom endodermu, které svými bičíky prostě pohánějí vodu ven a tím nasávají vodu. V čem spočívá to chování, nebo co je to komplexní chování? To komplexní chování spočívá v tom, že v okamžiku, kdy jde k podráždění těch povrchových buněk toho ektodermu, tak na těch buňkách se otevřou vodíkové kanály, ty buňky mají gradient, sodík vně, draslík vevnitř, otevřou se vápínkové kanály, vznikne depolarizace těchto povrchových buněk a ten akční potenciál se šíří přes tu mezogleu, přes tu prostřední vrstvu, až k tomu endodermu, kde se zastaví pohyb těch bičíků, těch choanocytů a voda se přestane filtrovat. Má obav nebezpečí, změní svoje chování, přestane filtrovat vodu a vzniká tam, šíří se tam akční potenciál, stejný akční potenciál, který se šíří po našich neuronech a po našich svalech. To ještě nejsou neurony, nicméně ukazují to proto, že tu roli, kterou v případě našem vlastně hraje nervová tkáň a hrajou neurony, tak tady k tomuto neurony nejsou potřeba. Neurony vznikají přibližně před 60 miliony roky a nejstarší organismy, u kterých byly neurony pozorovány, jsou žebernatky neboli stenofora. Žebernatky jsou zajímavé organismy, mikroskopické, které intenzivně studoval Ernst Haeckel, možná ho znáte, což byl německý původně malíř, následně vystudoval biologii a proslavil se prostě nádhernými obrazy mořských živočichů, studoval hlavně meduzy a ty žebernatky, z nichž většinu taky popsal a pojmenoval po sobě, to Haeckliana, Haeckela a tak dále, se jmenují ty jednotlivé žebernatky a u těch prvních jsou zdokumentovány jednoduché bipolární neurony. Ty bipolární neurony mají synapse, to jsou ta spojení mezi neurony, které umožňují obousměrnou komunikaci, což je něco poměrně archaického, což u nás už není, a koordinují senzorické, motorické funkce, tady je ten bipolární neuron. To má bipolární, znamená, že tam jsou dva dendrity nebo dva axony na obě strany a není tam víc těch vláken, které vycházejí z té buňky. Těm žebernatkám chybí nějaký centrální orgán kontroly jejich aktivity, ale není tam potřeba, protože ty žebernatky se chovají poměrně adaptivně. Mají nějaká cília, nějaké statocysty a jsou schopni reagovat vlastně na pohyb vody a pohybovat se proti vlnám nebo po vlnách. Mají relativně komplexní a složité chování, ačkoliv nemají žádný orgán kontroly nebo nějaký mozek nebo nějaký protomozek. Takže to jsou první organismy, objevily se tady před víc než půl miliardou let, u kterých jsou zdokumentovány neurony. Mimochodem, s evolučním vznikem neuronů souvisí jedna strašně zajímavá otázka, která doposud, aspoň to jsem četl, když jsem dodělal tu přednášku, není pořádně vyřešená. A to je otázka vlastně, kolikrát v evoluci neurony vznikly, což se řeší. Jde o to, že neurony jsou přítomný jak u těch žebernatek, tak jsou potom přítomný, tak jsou přítomný u vyšších organismů, jako je hmyz, strunatci, obratlovci a další. Ten společný předek těch žebernatek a těch vyšších organismů je současně společným předkem taky právě hub, o kterých jsme hovořili, houbovců, o kterých jsme hovořili před chvilkou, a vločkovců, což jsou nějaká další zase skupina živočichů, o kterých jsme hovořili. To je ale pro nás teďka jedno. Ta otázka nebo ten problém, který biologové řeší, je, že v okamžiku, kdy jsou neurony jak u těch žebernatek, tak u těch vyšších organismů, jak je možné, že nejsou u těch skupin, jako jsou houby nebo vločkovci, které jsou mezi nimi, které měly také společného předka. Jsou celkem dvě hypotézy, jak to vysvětlit. První hypotéza říká, neurony vznikly jednou v evoluci a v těch dvou skupinách se potom ztratili, potom zanikli.
z nějakého důvodu těch hub to nebylo potřeba, tu práci udělali i bez těch neuronů. Druhá hypotéza říká, že oni se vyvinuli dvakrát, jednak u žebernatek, nezávisle na sobě, a jednak u těch potom složitějších a vyšších organismů. Ta otázka je doposud nevyřešená a řeší se celkem jako zajímavá. Tohle je ze stejné práce přehled vlastně toho, jak to je u jednotlivých skupin živočichů s tím, jak ty neurony jsou vybaveny. Řekli jsme si, neurony vznikají někdy před 600 miliony let, a když jdeme v evoluci dál, tak potom vidíme, že další složky neuronů, které potom jsou vlastně součástí i naší nervové tkáně, se tam velmi rychle objevují vlastně do začátku prvohor. Jaké ty složky to jsou? Jsou to jednak proteiny, které jsou zodpovědné za udržení a tvar synapsí, které vznikly nejdřív v té evoluci, ještě předtím, než vznikly ty neurony, a které jsou i u těch hub. Potom jsou to právě jontové kanály, sodíkové, draslíkové a především vápníkové, což jsou ty kanály, které jsou zodpovědné za vznik a šíření akčního potenciálu. To je to podstatné prostě. Membrána je nabitá, má nějaký potenciál, a když se otevřou kanály, tak vlastně dochází k tomu, že informace z prostředí se digitalizuje, transformuje do toho chování nervové tkáně. Teď se objevují velmi brzo v podstatě na začátku prvohor, a pak se tam objevují proteiny, které jsou odpovědné za neuromodulaci, to znamená za zpřesnění informace, která je v těch neuronech zpracovávána. Já to říkám také trošku ve stručnosti, protože jsme o tom hovořili loni i předloni, ale přece jsem to trošku připomenu. Jsou dva typy vlastně látek, které působí na synapsy, které působí mezi neurony. První skupina se označuje jako neurotransmitery, a to jsou ty látky, které otevírají ty jontové kanály a které vedou k tomu, že vzniká akční potenciál na tom druhém postsynaptickém neuronu. Jinak řečeno, to jsou ty, které nesou informaci. A druhá skupina vlastně látek, které na synapsy se přinášejí, se označují jako neuromodulátory, což jsou látky, které neotvírají jontové kanály, ale které vlastně mění citlivost toho druhého neuronu pro to, kdy on už na tu informaci zareaguje. Ty neurony neustále filtrují a ty neuromodulátory jenom mění citlivost. Vzpomínáte si, nebo kdo jste tady byli, je to jako v televizi, kdy to, co tam přichází po tom kabelu nebo z té antény, to jsou ty neurotransmitery, to je to, co nese informaci, a ty neuromodulátory jsou ty knoflíky jasu a kontrastu dole na televizi, který můžeme točit, a buď to ten obraz zpřesňujeme, nebo je to moc tmavý, nebo je to moc světlý, nebo to zrní. Prostě jsou dva systémy, které se navzájem dolaďují, jeden přináší informaci a druhý vytváří citlivost pro to, aby ta informace byla, nebo reguluje citlivost práh pro to, aby ta informace byla přijatá tím druhým neuronem a poslaná dál. Takže ty neuromodulátory, které jsou složitější, které to zpřesňují, se objevují až jako poslední. To znamená, pojďme si shrnout vlastně, co je to nervová tkáň a čím se liší neuron od jakékoliv jiné vzrušivé buňky, třeba té, která je na povrchu těla těch hub. Zaprvé neuron umožňuje šíření vzruchu, má vzniká tam akční potenciál. To je první věc, to jsme si vysvětlili před chviličkou. Ten přenos mezi neurony už je chemický, to znamená, jeden neuron pošle neurotransmitter tomu druhému, a ten podle toho, jak je na neuromodulován, buď to přijme tu informaci, nebo ji nepřijme, to znamená, neurony jsou spojeny s synapsemi, přes který se ten neuron přináší. Trvale tam kooperuje neurotransmise, přináší informaci, a neuromodulace mění citlivost pro to, aby, jestli bude nebo nebude ta informace přijatá. A pak je tam čtvrtá vlastnost, o které jsme dneska ještě nehovořili, a to si připomeneme, a to je neuroplasticita. To je schopnost vlastně přestavby té nervové tkáně podle toho, jaká byla předchozí zkušenost toho organismu. V našem případě je to, čemu říkáme paměť. Podkladem toho je ta neuroplasticita. Dlouho bylo řešeno vlastně, jak paměť vzniká, nebo co to paměť je. Dneska už to je vyřešeno, víme to, a je to právě neuroplastická přestavba té nervové tkáně. Podle jakých zákonitostí vlastně se ta dynamická přestavba nebo uchování zkušenosti chová, bylo napřed v roce 1946 teoreticky navrženo kanadským psychologem a matematikem Donaldem Hebbem, který navrh zákon, který říká, že v okamžiku, kdy jsou aktivovány dva neurony současně,
třeba jeden neuron motorický, druhý neuron senzorický, nebo dva senzorické, to znamená slyším slovo, jsem jméno, a slyším slovo mléko a dostanu chuťový a čichový věm z mateřského mléka, dvě populace neuronů aktivovány ve stejnou chvíli současně, tak se posílí jejich vazba, to je všechno. Ta časová koincidence aktivace dvou neuronů, který stejně současně pálej, tak tam rostou mezi nimi synapse. Je velmi jednoduchý zákon, který on navrhnul a později to bylo americkým fyziologem a psychiatrem Richem Kendlem prokázáno jako takzvaná dlouhodobá potenciace, to znamená dlouhodobé potenciování přenosu informace mezi dvěma nebo více neurony. V roce 2000 za to dostal Nobelovu cenu a popsal to na Zeji Obrovském, což takový ten velký plš, kterého jste mohli vidět, tak plave v moři. I v Chorvatsku jsou prostě jako půlmetrový, obrovský jako slimák mořský, tak protože má velké neurony a má jich jenom pár, má jednoduchou nervovou soustavu, tak on to na tom studoval v Kalifornii a objevil ten mechanismus, což je jeden z největších objevů vůbec všech dob, od které víme, jak ta paměť funguje a podle jakých zákonitostí se přestavba nervové tkáně vlastně chová a jak dochází k uchování předchozí zkušenosti, jak vzniká paměť. Pojďme se posunout o půl milionu let, neurony už vznikly, to jsme viděli, a pojďme se podívat na kambrium, to znamená na to, co předchází vlastně na konec prvohor. Díky ekologickým změnám ve světě, zvýšení množství kyslíku, zvýšení teploty, v tomto období před 545 miliony let došlo k bouřlivému rozvoji života, kde vznikla a dodefinovala se vlastně většina už mnohobuněčných organismů. Oceány, jejichž hladina byla vysoká, protože bylo teplo a byly roztáté ledovce. Oceány byly u nás, že, v české kotlině, a ty oceány byly plny nejrůznějšího života, ku příkladu trilobitů, které nacházíme tady v Barandienu nebo na Barandově. Ta kambrijská exploze přinesla, jak jsem říkal, vznik vlastně všech moderních skupin mnohobuněčných organismů nebo živočichů, včetně strunatců. Jsou předchůdci obratlovců a u strunaců už vidíme vlastně vznik centrální nervové soustavy. Ten strunatec, který je nejčastěji studován, je kopinatec, amfioxus, což je jeden z mála ještě zástupců, kteří přežili až do současnosti, což je taková malá jakoby rybička, která má všechny základní vlastně stavební kameny těla, které máme my v sobě. Které to jsou. Za prvé je to notochord, což je ta struna, což je chrupavčitá struna, která jde vlastně na hřbetní straně toho jejich těla. Nad tou strunou je nervová trubice, podobně jako naše mícha. A ta nervová trubice v hlavové části se rozšiřuje, obsahuje sice jenom několik set neuronů, ale těch několik set neuronů je uspořádána už velmi podobně, nebo už má ten základní stavební plán našeho mozku, když porovnáme mozek kopinat, to hlavové ganglion kopinatců s mozkem už obratlovců, tak vlastně všechny ty důležité složky, které vlastně nebudu s tím otravat, ale už tam jsou, je tam čichový mozek, je tam základ telencefala, je tam střední mozek, je tam základ toho, co potom u nás je světločivní orgán šišinka. A je tam prostě základ, čeho to znamená. To je druhá komponenta jejich těla, výjima předchůdce páteře, která u těch strunatců byla. A třetí věc, která tam je a která je pro nás také důležitá, je to, že jejich tělo je segmentováno. Je segmentováno do takzvaných myotomů, což jsou svalové segmenty a každý z nich je inervován extra vlastně z té nervové trubice. Podobně jako naše tělo se skládá z různých svalových skupin, které potom v evoluci se z té centrální osy vlastně přenesly do končetin a různě se jako přeskupily, ale ten základ je furt stejný a ta inervace z páteře do jednotlivých svalových skupin zůstává stejná. Proč to zdůrazňuji, proč to říkám? No, my tam potom uvidíme za chvilku dál. Ten základní stavební plán evoluční spočívá v tom, že každá část vlastně té nervové tkáně inervuje nebo mapuje, jak senzoricky, tak motoricky, jak vnímáním, tak řízením pohybu, inervuje jeden segment. To znamená, v nervovém systému vzniká jakási protomapa
toho těla, toho organismu. Proto mapa jak věmů, které přicházejí z toho těla, tak vlastně těch efektorů, které to tělo nějakým způsobem pohybují v té přírodě. Tohle je Haikoulea, což je fosilní studnatec, který je studován, který nepřežil a který v podstatě právě úplně stejně jako ten kopinatec, který tady máme. To znamená, v Kambriu během té bouřlivé exploze života vznikají také vlastně předchůdci obratlovců. Z těch kopinatců se bleskově vyvinuli potom obratlovci, jejichž variabilita a evoluční úspěch za ten je zodpovědná hnedka několik věcí nebo několik mechanismů, které jsou vlastně motorem toho, že jsme se my vyvíjeli dál, když to měkkýši a bezobratlí v podstatě se moc jako nevyvinuli od toho Kambria, a to je rychlá genová duplikace. Genová duplikace je zajímavý mechanismus, kdy dochází původně k chybě, kdy jeden gen se při replikaci, při dělení toho organismu omylem rozdělí do dvou identických kopií. V okamžiku, kdy vzniknou dvě identické kopie a dáte tomu nějaký čas, tak každá z těch kopií může dále zmutovat a tím vlastně ta jedna původní funkce, konzervativní, stará, kterou zdědil ten organismus, se rozdělí do dvou, které, když se trošku upraví, tak můžou přinést nějakou novou a velmi, velmi zajímavou funkci. Příkladem toho, jak ta genová duplikace je důležitá, je třeba, tím se k tomu vracíme, je opsín, nebo jsou ty proteiny zodpovědné za vnímání světla. Původně byl jenom jeden jeden typ buněk a právě genovou duplikací došlo k tomu, že se oddělily tyčinky a čípky. A u některých organismů ty gény zodpovědné za vývoj čípků se dále zase genovou duplikací rozdělily do dvou, anebo se rozdělily do tří a každý z těch čípků se díky genové duplikaci a následním mutacím v těch dceřiných génech skopírovaných, ty tam skopírovali, se specializoval na jinou vlnovou délku, a proto máme vlastně tři typy čípků a jsme schopni vnímat vlastně trichromaticky a kombinovat. A svět je pro nás barevný, protože to vzniká kombinací tří typů čípků a ty čípky jsou tři prostě proto, že na začátku byla nějaká genová duplikace. Další evoluční výhoda té genové duplikace je třeba hemoglobín, který původně byl jeden, byl jednořetězcový, a genovou duplikací došlo k tomu, že vlastně my máme dneska čtyřřetězcový hemoglobín, to máme čtyřnásobnou vlastně přenosovou kapacitu hemoglobínu pro kyslík, než měli naši předchůdci, který měli jenom jeden. To znamená, tyhle ty genové duplikace jsou důležité a vysvětlují třeba to, proč třeba chobotnice, hlavonožci, které jsou velmi úspěšné, mají velkou nervovou soustavu, tak se vlastně od toho Kambria nijak nevyvinuli, jsou pořád stejní, sice evolučně úspěšní, stále přežívají, ale zůstali stejné, jako byli tenkrát, a nikam dál se nevyvíjeli, prostě proto, že z nějakých důvodů ty genové duplikace vznikaly spíš u těch strunaců, než u těch měkkých šum. A to vysvětluje to, co nás, je to skutečně motor evoluce, který jí dohnal v našem případě až k nám. Pojďme se posunout zase dál. A v ordoviku, to znamená začátek prvohor, před 488 miliony let se objevuje další evoluční novinka, a to je myelin, myelinizace. Řekli jsme si, že nervové vlákno nese vzruch, ten vzruch to je akční potenciál, to znamená napětivě řízené kanály, které nabozené napětí ATP žene draslík ven, sodík zůstává vevnitř. Když se překročí nějaká hranice, tak se všechny otevřou a ten signál se šíří potom vlákně. Což je v pořádku. Nicméně a ta inovace, ke které dochází v ordoviku u čelistnatých ryb, to znamená, je to u žraloků a všech ryb, ale není to u kruhoustých, není to u mihulí, spočívá v tom, že ta nervová vlákna se obalila myelinovou pochvou. Došlo k takzvané myelinizaci. Víte, jak dobře víte, bílá hmota našeho mozku je vlastně jsou myelinizovaná vlákna, která spojí neurony, které jsou v kůře. Proč to byla tak obrovská inovace, nebo v čem to bylo nové a zajímavé? No, důležité je to v tom, že myelin je to tuk a je to vlastně izolant, který podobně jako izolace na drátu vlastně izoluje vznik toho a šíření akčního potenciálu. To znamená, ta myelinová pochva, tam, kde je, tak tam ten signál se nemůže potom šířit. Akční potenciál se tam nemůže šířit. Nicméně v té myelinové pochvě
on je rozdělán takovýhle jako buřtíků, takové jako krátké úseky, mezi nimi jsou zářezy a ty už vodivé jsou. O co jde? Akční potenciál, vznikne akční potenciál, ten se došíří až k té první myelinové pochvě, nemůže se šířit dál, ale protože je silný, tak ji přeskočí a šíří se zase v tom zářezu. Zase přeskočí. Tím, že přeskakuje, tomu se říká skákavé nebo saltatorní šíření, tak dochází k tomu, že šíření toho akčního potenciálu se tím výrazně urychlí, je to jako zesilovač. První jeho výhoda a druhá jeho výhoda je, že se šetří energie, protože ten gradient ATP jontový, který je podkladem toho, že tam potom vznikne akční potenciál, když se otevřou ty kanály, tak ten se musí neustále udržovat. Toto spotřebuje hrozně energie. V případě toho myelinizované vlákna, on se vlastně udržuje pouze v těch zářezech. Není potřeba, aby se pod tím myelinem udržoval. To znamená, myelinizace jako taková je evoluční novinka, evoluční výhoda, která za prvé šetří energii a za druhé urychluje to šíření. Ordovik je po kambriu, kambrium to bylo prostě, ty moře byly přelidněny a do dneška z toho nacházíme plno trilobitů a fosilí, to znamená v tomhle tom, všechno to byly predátoři, že žrali se navzájem, aby tam někdo přežil, tak musel být rychlejší. To znamená, u těch čelistnatých ryb, u kterých prvních se vlastně vytvořila ta myelinizová vlákna, tak oni najednou byli rychlejší než ty bezobratlí, kteří je žrali a proto přežili, proto nebyli snědení a proto ta evoluce šli dál. To znamená, tady máme ještě jednou myelinová pochva, mezi tím jsou zářezy a ten akční potenciál se šíří mezi těmi zářezy, tím se šetří energie, zrychluje svého šíření, zrychluje se pohyb a adaptabilita toho organismu. A on přežije i v takovémhle prostě prostředí toho dravého prvohorního oceánu. To znamená, tady jsem vzal jednu tabulku, která ukazuje, jak rychle na logaritmické škále se šíří akční potenciál na buňce v okamžiku nervů, které jsou myelinizované, se to výrazně urychlí u všech ostatních skupin. Je to pomalejší a to vždycky o řády. To znamená, myelinizace vedla k tomu, že o dva řády se zvýšila rychlost přenosu signálu, což bylo pochopitelně výhodné. Co mě zaujalo na té tabulce, je to, že taky tu je mimoza, což je taková ta dráždivá rostlina, když se šáhnete na listy, tak ona je prostě svěsí dolů. To znamená, ta vznik akčního potenciálu a nějaké šíření vzruchu je i v rostlinném světě, ale je to ve srovnání s vlákny myelinizovanými velmi, velmi pomalé. V této souvislosti jenom připomínám, že i náš mozek je myelinizovaný. Toto je vyšetření zobrazení difuzního tenzoru, což je jedna magnetická rezonanční technika, která je schopná zobrazit jednak hustotu toho myelínu a současně je schopná zobrazit vlastně odkud kam to vlákno jde. To znamená, my to používáme takzvané traktografii, kdy jsme schopni vlastně měřit odkud kam jde, které vlákno v bílé hmotě mozku. Jo, takovouhle to je mozek, ta bílá hmota. Jo, to je, skoro okolností jsem to já, teda tohle, když jsem byl vyšetřovaný, to zrekonstruovaný. A ta barva jenom určuje to, jakým směrem jde to vlákno. To je dobarvený uměle pochopitelně. A ta metodika, která zobrazuje ta bílá vlákna, je schopná hodnotit také jejich kvalitu té myelinové pochvy, ten difuzní tenzor v okamžiku, kdy ta myelinová pochva je narušená, jako třeba v tomto místě, tak se mění nějaké fyzikální vlastnosti. To jsem říkal loni, to nebudu tady opakovat. A jsme schopni říct vlastně, kde jsou nějaké léze v myelínu v té bílé hmotě. Proč to je pro nás zajímavé? No, protože my jsme schopni vlastně u některých třeba neuropsychiatrických onemocnění zjišťovat, u neurologických určitě, třeba roztroušená skleróza je toto, narušení právě těch myelinových pochev a narušení myelinu spojené se zhoršením rozvojem nějakých neurologických příznaků. Nicméně mírnější narušení bílé hmoty, kvality myelinové pochvy vidíme i u některých psychiatrických onemocnění. Tohle třeba na naše práce, kde jsme detekovali zhoršení kvality myelínu u nemocných se schizofrenií. To znamená, každý z těch evolučně starých vlastně mechanismů, o kterých dneska hovoříme, na které koukáme vlastně historicky od celou těch skoro 4 miliardy let vývoje života, když je narušený, tak to udělá nějakou poruchu a může to být i některá porucha třeba psychiatrická, což není úplně
překvapující. Pojďme dál. A jsme stále ještě v Prvohorách, jsme v Devonu před 400 miliony let, kdy ryby opustily vodní prostředí. Takže to 400 milionů let, kdy vznikly oboživelníci a plazy. Důvod byl ten, že ta moře byla vyčerpána ve svých zdrojích a bylo tam příliš mnoho živočichů, to znamená jedna ze strategií adaptivních byla prostě vylézt ven. Tohle se předpokládá, té fosílie z Nového Skotska, nebo ten tykalik, tenhle ten rod je fosilní z Nového Skotska, což je jeden z prvních organismů, nebo jedna z prvních ryb, která vylezla na souš. To, co je pro nás důležité a proč to souvisí vlastně s tím, co dneska hledáme společně, to znamená, kde je duše v tom mozku a kde se tam vzala, jak vzniká to vědomí, je to, že ten samotný ekologický tlak, nutnost opustit to vodní prostředí, toho suchozemského prostředí, podmiňoval hnedka několik potřebných změn. Za prvé, čich chemotaxe nebo chemorecepce, čich ve vodním prostředí funguje mnohem lépe, než v prostředí suchozemském. Mimo jiné proto, že tam je stabilnější teplota a stabilněji se tam šíří vlastně ty chemické látky. V případě suchozemského života ve dne je horko a v noci je chlad, když je chlad, tak se snižuje šíření vlastně těch chemických látek, oni méně na menší vzdálenost vlastně se dostanou, což je nevýhodné. To znamená, jakmile ale lépe se šíří světlo, pochopitelně, a přesnějiš. To znamená, pro ty suchozemské organismy bylo důležité, aby oni postupně museli potlačit čich a začali rozvíjet zrak, což je první věc, která byla důležitá, a současně se začal vyvíjet evoluční tlak na to, aby se zlepšila termoregulace těch živočichů právě proto, že se tam víc střídala teplota ve dne a v noci. Ta nutnost preferovat zrak v tom nevodním suchozemském prostředí vedla k tomu, že se taky zpřesňovaly vlastně ty neuronální systémy, které zpracovávají tu vizuální, tu optickou informaci. Optická informace dosáhne na větší dálku, vidím dál, než můžu dočuchat ve vodním prostředí. Takže došlo zase k tomu, vracím se k tomu Bergsonovi, že se prodlužovala vzdálenost mezi chováním a tím stimulem, které to chování motivuje. Posuňme se dál a už jsme na konci Prvohor, konkrétně v Permu, kdy před 250 miliony let z nějakých důvodů pravděpodobně se jednalo o zase dopad meteoritu, který ukončil vlastně ten bouřlivý vývoj života v Prvohorách, došlo k vyhynutí 90% všech živočichů. Dopadl meteorit, nebyl to ten, který vybil dinosaury, ale byl to ten, který vybil předchůdce dinosaurů meteorit. A dopad asi někam do Austrálie se předpokládá. A v tomto období, kdy se uvolnily ty niky, se začínají vyvíjet také první předchůdci savců. Jsou to kynodonti, se jmenují. Jsou fosilní, nepřežil žádný z nich, respektive z nich se vyvinuli, nebo z jejich potomků se vyvinuli savci. Jaké byly ty evoluční výhody a o co tam šlo u nich? Za prvé byly ochlupení. Ty cynodonti to znamená lépe snášeli rozdíly teplot. Za druhé měli endotermní termoregulaci, byly to ta teplokrevní živočichové, teplota jejich těla se neměnila s teplotou prostředí, jako je tomu u ryb, plazů a oboživelníků. Měli masivní zuby a to, co je důležité pro evoluci, a málo se to ví, vyvinulo se u nich kostěné patro, které máme všichni puse. To kostěné patro pro ně bylo důležité, protože mohli současně dýchat a přijímat potravu. To znamená, dramaticky se zvýšila, protože jedli furt, se zvýšil kalorický příjem, který umožnil další vývoj mozku. V okamžiku se vyvíjí mozek, čím složitější mozek je, tím delší dobu trvá, než dozraje. To znamená, bylo potřeba, aby oni se chovali, aby se starali o svoje potomky, že ty ještě se narodili, neměli dozrálý mozek, tito předchůdci savců, vyvinuli se z plazů. A to znamená, byla nutná ochrana a výživa těch potomků po delší dobu. To znamená, evolučně by to bylo možno zajistit, tak se u nich taky vyvíjejí prsní žlázy. To má všechny základy, které potom vidíme u savců, vznikly u těch cynodontů, což je přechodové stádium na konci permu.
Druhohory, jak dobře víme, jsou érou dinosaurů, o těch dneska tak moc hovořit nebudeme, ale ve skýnu těch dinosaurů vlastně už od konce prvohor existovali a žili ti malí savci, kteří byli ve skýnu. Aby přežili ty dravé dinosaury, tak museli vyvinout zase několik adaptačních novinek evolučních. První z nich je to, co nemají plazy, ale co máme my, a to jsou sluchové kůstky. Sluchové kůstky zpřesňují detekci sluchu nebo akustické informace s tím, že umožňují slyšet vyšší tóny, což plazy neslyší a ryby už vůbec ne. Slyšení těch vyšších tónů bylo důležité jednak jako ochrana, aby slyšeli ty dinosaury, ale také proto, aby byli schopni slyšet hmyz, který lovili, a také pravděpodobně vlastně ty vyšší tóny, které nebyly slyšitelné pro ty dinosaury, umožnily komunikaci těch prvních druhohorních savců. S rozvojem zraku a sluchu se bouřlivě rozvíjí také neokortex, to znamená kůra mozková, která slouží pro transformaci a uchovávání informací o struktuře toho prostředí. To má potřeba to prostředí detailně vnímat, zlepšil se zrak a sluch, a pak bylo potřeba ho lépe zpracovat, to znamená, to hnalo nebo to podporovalo vývoj kortexu a vývoj těch systémů, vlastně, kterými ten svět je v kortexu zobrazován. To znamená, začaly u těch savců se vyvíjet topograficky organizované mapy, což jsou moduly, které jsou vložené mezi systémy odpovědné za vnímání a systémy odpovědné za chování. Tam se vložily celý moduly a vznikly tam takzvané topografické nebo somatotopografické mapy. U člověka ty mapy známe, je to ten známý homunculus, no, motorická i senzorická kůra našeho mozku je organizovaná, každá část těla je nějakým způsobem reprezentovaná a ty topografické mapy nereflektují reálnou velikost té anatomické části, velikost ruky, velikost jazyka, velikost hlavy, ale reflektují potřebnost, což je zcela zásadní informace. To znamená, čím potřebnější a důležitější ten orgán nebo ta část těla je, tím větší část té mapy je jí věnována. To znamená, ten homunculus u člověka, co studovali medicínu, tak to znají, jak je velmi nehezký organismus, jsou obrovské rty, obrovský jazyk, obrovská noha, obrovská ruka, ta ostatní část těla jakoby je reprezentovaná jako menší. Proč to je důležité, proč to zdůrazňuju? Zdůrazňuju to proto, že ty kortikální mapy, které mapují svět nebo které mapují i nás samotné, neodpovídají tomu, jak ten svět je fyzikálně uspořádán, ale odpovídají tomu, jak ta část těla nebo ten aspekt té reality je důležitý pro přežití toho organismu. Proto to je ta myšlenka. To znamená, když se vás prostě zeptám, Takže tolik k tomu s rozvojem smyslu se rozvíjí taky ty systémy, do kterých ty smysly mapují. U savců jsou mimořádně rozvinuté ty topografické mapy a tohle je jeden úžasný experiment, na který vám se pokusím vysvětlit, jak to vlastně funguje, abyste věděli konkrétně co to je. To je z laboratoře profesora Busakiho, která vyšla ta práce v Science před dvěma lety a pracovala s takzvanými hypokampálními place cells. Máte ještě čas, prosím vás? Jo, už koukám, že je hodina za náma, ale už se blížíme. Když byste nějak usínali, tak já to snad uvidím. O co se jedná? V hypokampu, což je část mozku, existují takzvané place cells, což jsou neurony, které se napíchnou a měří se na nich elektrická aktivita, tak se zjistilo, že každý z těch neuronů je zodpovědný za reprezentaci nějaké oblasti prostředí, ve které žije ten potkan. Je to na potkanech. To máte arénu, tam jsou nějaké prostě věci a ten potkan běhá po té aréně, má napíchaných několik elektrod do hypokampu a jeden neuron pálí v okamžiku, kdy je v pravém rohu, druhý neuron pálí, když je v levém rohu, třetí neuron pálí, prostě, když je v prostředku. To znamená, je to jasný důkaz, že v mozku je mapa toho prostředí, v kterém žije ten potkan. Dělá se to běžně u nás v ústavu, se ten výzkum dělá taky. A tady v té práci to vypadalo tak, to je strašně zajímavá práce, kdy byl potkan a ten měl dvě možnosti,
měl dvě cesty před sebou, tady běhal v kolečku a buk to šel do jednoho ramena nebo do druhého ramene toho bludiště. V každé části té trajektorie, ať už doprava nebo doleva, nebo v té prostřední části, mu pálil jiný neuron. Prostě napřed, každý ten neuron byl zodpovědný, modrý, zelený, žlutý a tak dále. Za nějakou část toho prostředí, toho prostoru, v kterém se pohyboval. Ten experiment spočíval v tom, nebo ta poetika toho experimentu, že on měl žízeň, ten potkan běhal v kolečku a vodu dostal buď to v levém nebo v pravém rameni. A vždycky dostal v tom druhém. No a ten potkan se musel naučit, a to se naučí velmi rychle potkan, protože je chytrý, protože má mapy světa, podle kterých se chová, že když dostane napít z levého ramene, musí se vrátit do kolečka, tam chvilku běhat, a pak když vyběhne, tak ta voda bude v tom druhém. Buď to jedno nebo druhý, museli prostě střídat. Takže a ty experimentátoři zjistili za prvé, kde v tom prostoru pálí který neuron, to znamená, který mapuje ten kousek té dráhy, kterou šel, a pak měřili aktivitu těch neuronů, když on běžel v tom kolečku a chystal se na to, že vyrazí pro tu vodu, že vyrazí pro ten se napít a věděl, že musí do toho druhého ramene, než byl předtím. Jo? Je to srozumitelné takhle. No. A to, co zjistili, je nejen to, že ty neurony pálí v okamžiku, kdy jsou přesně, kdy on je přesně na nějakém místě, to už se věděl i předtím, ale oni zjistili, že ten potkan tady, když běhá a rozhoduje se, kam se půjde napít, jestli doprava nebo doleva, že předtím, než vyrazí, si vlastně přehraje přesný časový sekvenci celou tu cestu, kterou má jít do toho správního ramene. To znamená, že byl v pravým, nebo v levým teda, tak se vrátil, tady chvilku běhal. Oni pak nahráli sekvenci neuronů, který se aktivují, až on poběží sem, pak on vyběh, neurony se mu tady aktivovali a tady se napil. Jinak řečeno, ten potkan, to, co nahráli, byla prostorová mapa toho prostředí a taky časová mapa, kudy on vlastně půjde. Oni zjistili, že on se rozhodoval, půjdu tam, že on si vlastně přehrál tu mapu a podle ní potom šel. To úžasný experiment. A tohle je to, čemu říkáme vlastně topografické mapy, nebo mapy prostě v kortexu, který jsou zodpovědný za ten svět. Pojďme dál v evoluci. Na konci třídy dochází ke známé katastrofě do poblíž Yucatánu, do Mexického zálivu. Dopadnul obrovský asteroid, který zvednul množství prachu, zahalil slunce a došlo zase k vyhnutí 70% všech tehdejších organismů, včetně dinosaurů. Savci, protože měli endotermii, byli lépe adaptováni na tmu než dinosauři, takže dinosauři vyhynuli všichni do jednoho, nicméně savci přežili. A z těch savců, už jsme před 50 miliony let, potom se vyvinuli první primáti, tohle je zase fosilní Smilodectes, první předchůdce primátů, který byl charakterizován tím, že měl velký mozek, opozici palce, aby se mohl držet větviček, zkrácení čenichu, všechno, co známe od sebe už, zlepšený zrak, protože žil ve větvích, tak aby nespad, viděl tu větev, tak se mu zlepšil zrak, a jet ovoce a hmyz, tak aby je viděl, tak se mu rozvíjel zrak. Ovoce je barevný, liší se od barvy listů, to znamená, vyvíjí se u něj barevní vidění. Genovou duplikací tam vzniká větší citlivost nebo různá citlivost na různé barvy spektra. Oči se dávají do frontální pozice, potřebuje vidět do sebe, aby byl schopen hloubkového vidění, prostě nešmátnul před nebo za tu větev, a byl schopen chytat hmyz. A zlepšení vlastně toho zraku vedlo k tomu, že se zpřesnily ty senzorické kortikální mapy, které vlastně transformují strukturu světa do té mapy. U toho potkana jsme to viděli, to v hippokampu, nějak organizované. U těch primátů to je výrazně složitější a bylo to proto, že žili na stromech. A proto vlastně pomalu se dostáváme k našemu vědomí. Ta schopnost abstraktní reprezentace světa je velmi dobře dokumentovaná takzvanými zrcadlovými neurony, což jsou neurony v premotorické kůře. Máme je tam taky, což jsou neurony, které pálí v okamžiku, kdy já dělám nějaký pohyb, a pálí současně v okamžiku, kdy ten pohyb dělá někdo jiný, já se na jenom koukám. Když já zvednu ruku, tak vám se aktivuje prostě
pravou, tak vlastně v levý hemisféře sám aktivuje vše, co tam koukáte, sám aktivují zrcadlový neuron zodpovědný za zvednutí vaší ruky, anebo co koukáte na moji, máme se navzájem takhle zrcadlíme a vy mapujete mě, já mapuju vás. Zrcadlový neurony se objevují u primátů a jsou velmi důležitou vlastně složkou taky třeba sociálního soužití a vůbec toho, že jsme schopni si navzájem rozumět. A z našeho pohledu je to jeden z příkladů toho mapování. Před 5-6 miliony let se z primátů vyvíjejí hominidi. První byl Ardipithecus, který žil asi před 5-6 miliony let, který už chodil vzpřímeně. Upravili se mu zuby pro příjem smíšený potravy. Pánev jasně svědčí, protože chodil, že už to byl vypedál. A foramen magnum, tu díru v lebce, která vlastně nasedá na páteř, měl postavenou dolů, to znamená, chodil vzpřímeně. Lépe zdokumentován je Australopithecus, o kterém víme hodně, který byl o něco mladší než ten Ardipithecus, a to ze dvou důvodů. Za prvé se našla skoro kompletní, nebo neurokránium, část lebky. V roce 1924 Raymond Darto našel obličové části dětského zástupce, to Australopithéka, a potom ještě slavnější nález udělala Mary Leakey v Old Dubai v roce 1978, kdy vlastně ve fosilním prachu sopečném objevila stopy dvou jedinců tohoto z toho druhu. A na těch stopách je hnedka několik věcí. Ty antropologové to napsali knihy tady o těch pár stopách. Za prvé to, že tady šel samec větší, pravděpodobně s menší samicí, asi se drželi za ruce, neběželi, ale kráčeli klidně a rozlíželi se okolo sebe. To znamená, vybuchla sopka, posypala krajinu prostě tím sopečným prahem a oni se vzali za ruce, koukali se, co se stalo, a procházeli se někam, jako šli zvolna, neutíkali a sledovali to. Ten prach potom stuhnul a oni to objevili a je to jasný důkaz prostě toho. A hodně vlastně nám to řekne o tom, jak ty Australopithecové se chovali. Posouváme se dál. Jsme před 1,5 až 2,3 miliony let, kdy vzniká první zástupce rodu Homo, je to Homo habilis. Člověk zručný, který měl mozkovnu v poloviční, než máme my, 700 ml. Vypadal asi takhle, ještě byl ochlupený, a Homo to byl proto, že už začal vyrábět nástroje. Teďka, jestli ještě nespíte, tak se naučíme vlastně jednotlivý industrie, naučíme se, to jsem se naučil díky téhle přednášce, takže nedělám chytrýho, jak se lišily jednotlivý druhy Homo z toho z hlediska, co vlastně dělal, co vám to říká. Takže Homo habilis, první vlastně zástupce rodu člověk, vytvořil takzvanou oldovanskou industrii, vytvářel nástroje, který ale vytvářel buď to jedním nebo několika málo vlastně údery, kterými štěpil ty částky. Ty nástroje nebyly příliš přesný, nebyly příliš ostrý. Podívejte se, jak vypadají, tupí, trošku otřískaný kameny. Stačily mu, prostě proto, že to byli sběrači, nebyli to lovci, a živili se masem živočichů nebo zvířat, který byl zabitý šelmami, tak jim stačily takovýhle nástroje. Jmenuje se to oldovanská industrie, žili v Old Dubai, furt jsme ve východní Africe, kde všichni naši předkové vznikli. Homo erectus byl o něco mladší, zvětšil se mu objem mozkovny a těch 150 ml stačilo k tomu, měl složitější myšlení a hlavně lepší odhad úhlů při odsekávání těch štěpů. Založil takzvanou echoliánskou industrii, zase podle místa, kde se nacházejí, která už vznikla, kdy ty nástroje vznikly už mnoha údery, a vidíte, proti té předchozí, o co přesnější už ty nástroje byly. Ty nástroje taky nasazoval na topůrka, to znamená, tito zástupci rodu Homo nebo druhu Homo erectus už byli lovci. Tím, že přijímali víc proteinů, že měli větší zdroje potravy, tak se se rychleji rozvíjel mozek, a to umožnilo to, že vlastně oni založili vlastně tu první migrační vlnu out of Africa. Bylo několik vln. První byla hnedka Homo erectus. Dostali se teda až na blízký východ a putovali. To znamená, zdroje potravy musí být natolik velký, aby se vydala skupina několika desítek zástupců a dělali poměrně dlouhý migrační cesty. Doposud se neví, jestli ta migrace byla podmíněna tím, že byli už jako šikovní bipedálové, nebo jestli stavěli lodě. Nicméně vznikly u nich potní žlázy, což byl ten důvod, proč mohli putovat, a ztratili srst.
Výsledkem bylo to, že měli efektivnější termoregulaci, když byla zima, jak se oblíkli, když bylo horko, tak jim horko nebylo, protože neměli chlupy, což jim umožnilo vlastně putovat přes ty pouštní oblasti, což v případě Homo habilis možný nebylo. Potenciovala se tam encefalizace, to znamená rychlý rozvoj velikosti mozku relativně k velikosti těla, což umožnilo lepší orientaci, došly tam abstraktní myšlení, lepší nástroje, to jsme viděli, že tak vypadaly, a schopnost abstrakce. Pak jsou dva zástupci Homo erectus, které můžeme přeskočit, ale z toho jednoho z nich, Homo antecestor, který žil v Evropě, se vyvinuli neandertálci, naši blízcí příbuzní. Už jsme před čtvrt milionem let, kteří žili v Evropě, žili tam dlouho, žili v Evropě díl než my teď. A po 100 000 letech potom migrovali i do Asie až na Ural. Založili třetí industrii, které se říká mousterianská industrie, a protože měli pravděpodobně inteligenci skoro stejnou jako my, někteří autoři se domnívají, že i vyšší, v některých aspektech, kupříkladu v orientaci, tak vidíte, jak přesné ty nástroje té mousterianské industrie už byly, zase nesrovnatelně přesnější a ostřejší byly ty pazorky. Co dneska víme o těch neandertálcích, to je spousta zajímavých věcí. Víme toho, že s nimi sdílíme část toho genofondu, to znamená Homo sapiens se s nimi určitě mísili, a to poměrně dlouhou dobu, tak měli symbolické myšlení, pohřbívali, vyvinula se u nich řeč, a proto svědčí netka dvě věci. Za prvé měli jazylku, která je nutná pro to, aby jsme mohli řeč produkovat, a současně se u nich objevila genová mutace genu FOXP2, což je gen, který se předpokládá, že je zodpovědný za vývoj jazyka. Je to transkripční faktor, který podmiňuje vznik jazyka. O neandertálcích, říkal jsem, že byli skoro stejně chytrý jako my, jako Homo sapiens, proto svědčí nálezy staré 665 000 let, má starší než u Homo sapiens, které v krápníkových jeskyních vytvářely takovýhle obrázky. Můžeme přemýšlet, o čem to je, tomu se říká žebříkový motiv, je to nejslavnější obrázek od těch neandertálců, ale každopádně to svědčí, protože nějaké symbolické myšlení jako měli, a že byli schopni tu realitu transformovat i do obrazu. To, že pohřbívali, svědčí proto, to ukládali mrtvé. Ti předchozí zástupci rodu Homo byli kanibalové všichni, tak to svědčí zase o nějaké schopnosti abstrakce. Hovořil jsem o genu FOXP2, o jazykovém genu, tak to jenom připomínám jednu práci, kterou jsme udělali před několika lety, kdy jsme zjistili, že ta genová varianta zodpovědná za vývoj jazyka je současně taky zodpovědná za změny objemu šedé hmoty u nemocných se schizofrení. Schizofrenie je onemocnění, které je vysoce závislé na jazyku. Pacienti slyší hlasy, je to jazyková porucha. Slyší, mají sluchové halucinace. Řada z těch příznaků má nějakou jazykovou formu. Má narušený jazyk a pravděpodobně to... A jedna z teorií tvrdí, že to je právě dáno tím, že mají mutaci toho genu FOXP2, který byl zodpovědný za jazyk. Je-li řeč o jazyku, prosím vás, nebo o řeči, tak já si nedovolím jako nepřipomenout zásadní roli jazyka pro formování myšlení. Jazyk už Wilhelm von Humboldt zjistil nebo postuloval předpoklad, že jazyk zahrnuje nekonečné užívání konečných prostředků. Máme pár fonémů, máme několik málo slov a z těch můžeme permutacemi vytvářet nekonečný kombinace a popsat i to, na co ten jazyk původně jakoby nebyl určen, což je v zásadní role. Je to vlastně nový program, jak nakládat s ideemi a s myšlenkami. A druhý autor, kterého se dovolím připomenout, je Noam Chomsky, což je americký lingvista. Jeden z nejvýznamnějších a trošku kontroverzní myslitel, hodně doleva orientovaný, který postuloval teorii, že jsou dva jazyky, nebo jsou dvě formy jazyka. Jedno je e-jazyk, jako externí, kterým komunikujeme, a druhý je i-jazyk, jako interní, kterým formujeme své myšlení. A ten i-jazyk podle Chomského a celé řady dalších myslitelů je ten důležitější. To znamená to, co genová mutace FOXP2 genu, nebo nějaký jiný mechanismus, to je jedno,
udělalo to, že vznikl jazyk, mnohem důležitější roli jazyka než ta komunikační, protože on se dá komunikovat i bez jazyka, on se dá komunikovat gestem, mimikou, jako zvířata efektivně komunikují. Je to formuje myšlenky, je to formule, je to myšlení a je to zpřesňuje vlastně to vnímání. Jo. Jak je rozdíl mezi tím E a I jazykem, se dočete v čomským, to bychom tady asi už bych vás zničil. Tak pak vzniká Homo sapiens přibližně před 250 000 let, nebo před 200 až 130 tisíci lety v Africe, zase v východní Africe. A posledních 29 tisíc let je Homo sapiens vlastně představuje jediný hominidní mozek na této planetě. Ten náš mozek se od těch předchůdců liší objemem, máme průměrně 1,35 litr objem. Máme 100 miliard neuronů, vlákna jsou myelinizované a máme rozsáhlé neuronové sítě propojené, které slouží k reprezentaci, to znamená k zobrazování toho světa. Ta reprezentace je založena na tom, že některé informace rozdíl mezi 1-0, to je informace, 1 se liší od 0, to nese, ten rozdíl nese tu informaci, to na mozek nedělá nic jiného než to, že transformuje rozdíly v prostředí do akčních potenciálů, to znamená analogový svět digitalizuje do akčních potenciálů a vytváří z toho mapy. Ta činnost nervové soustavy právě proto, že aby to fungovala nervová soustava, tak furt musí ATP hnát draslík ven a sodík dovnitř, je spojená s obrovskou energetickou náročností, to znamená, ačkoliv mozek tvoří jen 2% tělesné hmotnosti, jeho metabolické nároky jsou 20 až 25%. Čím aktivnější část mozku je, tím větší metabolické nároky to má, jak ukazuje tady ten deoxyglukózový PET. To znamená, pokrytí těch velkých energetických potřeb bylo zajištěno u Homo sapiens, což umožnilo jejich vývoj, ohněm, který složitější cukry zpracovává zjednoduší na glukózu a stravitelné cukry. Maso, tím, že desulfiduje proteinové můstky, tak maso dělá stravitelným. Nástroje zvýšily množství potravy a kooperace umožňovala lov velkých savců. To znamená, tím se pokryly potřeby na mozku a Homo sapiens vůbec mohl přežít a dál se vyvíjet. Čím složitější mozek, tím nutná delší výchova, protože déle dozrává mozek, ale ta delší výchova současně umožnila to, že vlastně se zkušenost začala předávat mezi generacemi, a to znamená, v kultuře se kumuluje zkušenost. V okamžiku, kdy výchova není, tak ta zkušenost musí být každým jedincem znovu nabita. Nesmírně zajímavá teorie, prosím vás, která říká, proč náš mozek je tak složitý a tak efektivní, říká, že za to můžou omega-3 nenasycené mastné kyseliny, že náhodou všichni vlastně ty první zástupci hominidů a taky člověka žili na pobřeží, na východním pobřeží, na jižním a východním pobřeží Afriky. Na tom pobřeží jedli co? Jedli měkkýše z moře, kteří byli všude dostupní a měkkýše jsou nejdůležitějším zdrojem omega-3 nenasycených mastných kyselin, které dneska jíme proto, aby jsme nedostali infarkt. Konzumace omega-3 nenasycených mastných kyselin na pobřeží plus zvýšené množství energie z té efektivně získané potravy umožnilo to, že Homo sapiens začali migrovat. A to je ta druhá migrační vlna, která přišla před asi 70 tisíci lety, která z té východní Afriky vyrazila a po pobřeží ty naši předkové šli napřed do Austrálie a v dalším kroku potom do Asie a z Asie naspátek osídlili Evropu. To znamená, ta cesta po pobřeží je jedním z argumentů pro důležitou roli omega-3 nasycených mastných kyselin v encefalizaci člověka. Tak se osídlil svět. Otázka, která nám zbývá, kdy se zrodilo asi vědomí, tak jak ho známe my v té moderní podobě. Původní předpoklad, z čeho můžeme vycházet? Tak my nevíme, jestli vědomí je nám vlastní, anebo jestli to je něco, co by bylo vlastní nervové tkání jako takové. Já se prostě nedomluvím se svým psem, takže jestli má nebo nemá vědomí, ale pravděpodobně vědomí se nevyvinulo až u nás. Ale v té naší podobě, tak jak my ho máme, musíme ty kořeny hledat jenom podle hmotné kultury, podle archeologických nálezů. Původní předpoklad byl ten, že vědomí jako takové se vyvinulo asi před 40 000 lety. Bylo to na základě jeskyních nálezů z Afriky a z Evropy. A v roce 2002 vyšla v Science nesmírně zajímavá práce jeho afrických archeologů, kteří vlastně v jeskyni Blombos v jižní Africe objevili kousky okru, což je jíl barevný, na kterých byly dvě věci zajímavé. Za prvé, ten jíl byl obroušený, to znamená
používali jako křídu a museli s ním psát na stěny té jeskyně, to se nezachovalo. A současně na těch okrových kamenech bylo tam 6 až 8 diagonálních čar, které tady vidíte přeškrtnutých dvakrát nebo třikrát. Našlo se jich několik desítek těch kamenů a datace, která je přesná, je 77 tisíc let. Má před 77 tisíci lety lidi už nějakým způsobem vlastně užívali arbitrální konvenci zobrazení něčeho, co to je, to nevíme, který není založený na realitě. To má tímhle něco chtěli vyjádřit, ale není to ani obrázek prasátka, ani nějakého bizona, je to prostě nějaký zjednodušený schéma. To už vidíme, že oni měli nějakou schopnost složitějšího syntaktického kodování. Má se on posunulo skoro o 40 tisíc let, vlastně ta první hmotná kultura. Když jdeme dál, to, co víme o té vědomé zkušenosti nebo schopnosti zobrazit, jsou potom francouzské jeskyně, kde před těma asi 30 tisíci lety vznikly také složitý zobrazení asi z lovu, kdy ti autoři byli schopni uspořádat, tady jsou lvy, kteří loví bizony a nějaký další zvířata, byli schopni uspořádat vlastně do nějakých příběhů. Jinými slovy, není to fotka, je to obraz, byli schopni ty svoje mentální reprezentace světa přenést na to médium, na tu stěnu té jeskyně. A pracovali už s těma symbolickýma obsahama. Jeden z vůbec nejzajímavějších nálezů, které kdy byly udělány, byl udělán v roce 1937 v německé jeskyni Jolnstein-Stadl, kde byla objevena takováhle figurka, stará taky úctyhodných 30 tisíc, některé datace říkají až 40 tisíc let, což je humanoidní postava s hlavou lva. Je to první vlastně nebo nejstarší zdokumentovaný kreativní spojení prvků z různých autorovi známých objektů, člověk a kočkovitá šelma, který určitě měl nějaký náboženský nebo symbolický význam a je naprosto úžasná ta soška. Takže asi tak 40 až 77 tisíc let, kdy se objevilo vědomí v naší podobě. V této souvislosti tam si odbočím a dovoluji si připomenout jeho afrického archeologa Louis Williamse, který napsal vlivnou knihu Mysl v jeskyni, vyšlo to i česky, kde tvrdí, že vlastně to všechno, co v těch paleolitických jeskyních oni malovali, to, co jsme třeba viděli už tady, ty čáry různý a vlnovky, že to jsou de facto halucinatorní obrazy při užití nějakých halucinatorních rostlin nebo drog a tvrdí v té knize, která je trošku kontroverzní. Já jsem četla, úplně jako mě nepřesvědčila, že na vývoj vědomí zkušenosti mělo zásadní vliv užívání těch psychotropních látek. Doporučuji si přečíst, ujděte si na to názor sami, jak moc tohleto je přesvědčivý. Jo, to jsou ty hlavní argumenty, tyhle ty čmáranice z těch jeskyň. Nicméně, před 5 až 6 tisíci lety Terence McKenna s manželkou v Tassili v severní Africe objevili na jeskyních tam mladší takovýhle humanoidní figury s houbama, ty už jsou jako jednoznačně, to znamená, my víme, že psychotropní látky byly užívány, konkrétně houby v severní Africe, to už s tím už se nedá polemizovat. Ty postavy mají včelí hlavu, to je včela, vidíte, a jsou takhle porostlí těma houbama, to už argument, který je akceptován jako většinou antropologů. Tohle si je jeskyně Lasso ve Francii, ta malba je stará jenom v uvozovkách 17 tisíc let, ale to, co není zajímavého, je, že už vypráví první příběh. Je tady mrtvá humanoidní figura s ptačí hlavou, pravděpodobně nějaký lovec nebo šaman s ptačí maskou, a je tady zabitej, enviscerovaný, s vnitřnostma venku teda, ulovený bizon. Zjevně tohle je už nějaký příběh a ukazují to proto, že to je vlastně jeden z prvních záznamů, kdy zaprvé se propojou zvířecí a lidské motivy, ale to už jsme viděli u toho kočkočlověka nebo lovočlověka, a současně tam taky dynamické vyprávění příběhu, podobně jako ten potkan. Když to napíchneme, tak ty jeho hypokampální neurony vyprávějí tu trajektorii, kterou on plánuje jít, tak tohle je první vlastně vyprávění toho člověka o nějakém příběhu, to znamená vyprávění o změně událostí v čase. No a konečně v jeskyních Altamira před 12 000 lety vznikly ty slavné vlastně obtisklé ruce, které jsou považovány za důkaz, že v této době už každopádně ti lidé si uvědomali sami sebe a byli schopni sami sebe považovat za agenta, to znamená za to hybatele, to znamená uvědomili si to já.
Závěrem. Co nám vlastně ta evoluce, co nás teďka ten pardon, skoro hodinu a půl to dlouhý, vlastně evoluční přehled vývoje nervové tkáně a vzniku a těch základních komponent naučil o tom, kdo vlastně jsme a jaký je podklad našeho vědomí, co toto vědomí jsme. Kdo teda vlastně jsme? Tak, zaprvé, my jsme cirkulární homeostatické systémy, my se snažíme udržet svůj homeostázu, přežít, žít. Aby jsme udrželi rovnováhu tak složitýho systému, jako je organismus jednobuněčný nebo mnohobuněčný jako my, tak potřebujeme zaprvé energii, jinak entropie zvítězí a systém se rozpadne, aby se udržel, tak musí se mu dodávat energie z okolí. A těch okruhů, kterými vlastně informace jsou zpracovávány, je celá řada. To je cirkulární zpracování. Všechno v mozku jsou okruhy, které jsou mezi několika oblastma, kortex, bazální ganglia, talamus, kortex, takhle tam prostě to, takhle tam běhá. Je to trvale aktivní i ve spánku. Je to taková cirkulární homeostatický systém. Naše tělo se skládá z 10 na 29 částic, které musí držet pohromadě, nesmí se rozpadnout, pohromadě se udržej. Proti entropii vyhrajou jenom, když budou prostě přijímat energii, takže ta energie je potřeba. To, co dělá nervový systém, je to, že zpracovává transformální rozdíly vybraných informací z okolí. Vybraných, tam zdůrazňuju, to znamená, okolí se skládá z nějakých jednotlivin, z nějakých rozdílů a z toho okolí my si jenom něco vybereme a to transformujeme do neuronálního jazyka, do neuronálního kódu, vlastně do té mapy. Ta mapa není ta krajina, to už ten svět je jiný, než je ten svět, který se nám jeví. Se vás zeptám, vidíte mě, prosím nás, ať se probudíme. Kdo mě vidí, zvedněte tlapku nebo ruku. Jo? Jo. Nevidíte mě. Jo? Je mi to líto. To je prostě, jste si vědomi neuronální reprezentace mě ve svém mozku. Mě nevidíte, jaký já jsem. Vidíte tam kousek ze mě, jestli vůbec, jsem to já, ale to, co vidíte, je váš obrázek, který dělá podle nějakých, to je ta transformace té informace, kterou dělá ten nervový systém. Tím vznikají mentální mapy, které zobrazují jenom to, co, tu adaptivní informaci. Tak tu nepotřebujeme pro přežití, tak tu prostě tam nic nemapuje, proč by to dělalo. A další věc je, která tam vzniká, že se zapisuje nějaká zkušenost s mechanismem dlouhodobé potenciace. To jsme my. Neseberete to vědomí. To vědomí pravděpodobně jenom v tom cirkulárním homeostatickém systému jeden okruh navíc. To říkal americký antropolog a vědec Gregory Bateson, že vědomí není nic jiného než jeden okruh navíc, který ale dělá to, že mapuje ty mapy, ty vnitřní. To znamená, vědomí je okruh navíc, který mapuje ne svět, ale mapuje ty vnitřní reprezentace, proto my jsme schopni udělat propoziční výrok, myslím na, vidím, co, jsem si vědom, že zvažuju, co? Všechny propoziční výroky svědčí, protože my vlastně reflektujeme okruhem navíc ty mapy, které jsou v nás a ty jsme schopni si uvědomit. Proč to děláme? Proč to tam je? Proč to je evolučně výhodný? Proč ty hominidi tak rychle prostě vystřelil dopředu? No prostě proto, že tento okruh navíc umožňuje porovnávat a volit nějakou strategii chování bez okamžitý nutnosti, aby byla realizovaná. Si prostě vyberu, si představím několik strategií a rozhodnu se, prostě já si přehraju ty příběhy, proto ty mapy a ty příběhy jsou tak důležitý. Já si vlastně přehraju, co bych mohl dělat, vykašlu se na vysokou školu, půjdu na vysokou školu, vošvindlu to prostě. A já to nemusím, a nemůžu to ani všechno během svého života vyzkoušet, tak to prostě přehraju vevnitř, tam je čisto. A teprve potom realizuju tu, kterou se z nich vyberu. K čemu dochází? Dochází k dalšímu Bergson, k dalšímu oddálení mezi tím, mezi tou přítomností a tou mojí reakcí na tu přítomnost. Je to dál, jak prostorově, tak to je dál v čase. To znamená, a tento okamžik, kdy já vlastně si přehrávám různé mapy, různé alternativní scénáře uvnitř, abych z nich vybral tu nejadaptivnější reakci, vyzkoušel to, dělá to, co mi dělá pocit svobody, indeterminace. Jo, ta bakterie musí reagovat momentálně na ten gradient, buď to po něm nebo proti němu, bylo to, kterým receptorem to chytne. Ale já prostě si můžu to přehrát a teď jako si vybírám, já si vybírám zase jenom z nějakého omezeného množství, samozřejmě nejsem svobodný, ale dá nám pocit indeterminace a pocit toho já, že jsem ten agent, já jsem ten, kdo žije, kdo se kouká do sebe a kdo o tom rozhoduje. Tož takhle bychom si to mohli zjednoušit, to je to, co nás naučila evoluce a to jsme my. V okamžiku, kdy chceme vědět o tom světě víc, než jenom to, co nám ta hradla, ty
ta omezení daná evoluční potřebou vybírají z toho světa, tak si musíme položit otázku, jak na to. Tohle je systém, který je bez pochyby adaptivní, ale má svoje omezení. Ty omezení můžeme označit za takzvanou epistemologickou chybu. Co to je? Epistemologie je nauka o poznání. Epistemologická chyba je chyba v poznání. To znamená, že vy jste zvedli ruku s tím, že jako vidíte mě, tak to byla epistemologická chyba. Buďte v pohodě, v klidu. Všichni žijeme v epistemologické chybě, protože samozřejmě máme nějaké limity a ta vědomá zkušenost je limitovaná na nějakou malou část reality, jestli vůbec na nějakou. Asi spíš, jo, ale... No, teď řeším otázku, jestli se pouští nebo nepouští do výkladu, jestli máme důkaz pro to, že nějaká ta vědomá zkušenost naše, jestli vůbec souvisí s tou realitou. Určitě ji nereflektuje přesně, ale jestli souvisí jo nebo ne. Ten důkaz byl udělaný, tak vám řeknu během diskuze, ať vás nezničím. Ta epistemologická chyba, ta nejčastější chyba, ta chyba, kterou dělá mozek, je chyba výběru. Většina chyb, které v životě děláme, jsou chyby výběru. To má, co vybíráme, jako že to půjde dál, že to zpracujeme. Jo? Takže a já jsem ji rozdělil na tři řády, ty chyby. Jsou tři řády epistemologických chyb, v kterých žijeme. První je ta ontologická, to znamená to poznání. Já zaměňuji to, co vidím, nebo to, co vnímám, za realitu. Ta informace, která ta vnější, která je potom transformovaná jako informace vnitřní, součástí mojí vědomí zkušenosti, jenom malý výřez toho světa a okolo toho je spousta dalších aspektů. A já zaměňuju, vy jste řekli, že mě vidíte. Nevidíte mě, já prostě ve vaší hlavě jsem nějak barevný, žádná barva neexistuje, to jsou vlnové délky. A to dobarvení, to, že něco je červený, něco je modrý, prostě to tam dělají ty tři typy prostě těch čípků, které vznikly genovou duplikací. Ta barva tam není, ta barevnost není ve mně. Ve vás taky ne, teda. Abych nebyl jenom já ten černobílej. Takže ta první chyba je ta ontologická. Druhá chyba je pocit naší lokálnosti a naší jedinečnosti. Jsem přesvědčen, že jsme lokálně existující teď, tady a jenom já. Což je opět chyba výběru, protože já se koukám, A ten okruh navíc, který vytváří vědomí, se kouká jenom na pár nějakých map a vytváří pocit toho lokální ohraničeného agenta, který rozhoduje, kterou z těch map si mám vybrat a kterou strategii zvolit. Což samozřejmě jako není pravda, že součástí mě je taky to, co vnímám, ty informace. Gregory Bateson na to má krásný přirovnání. Říká, kde končí slepec? Slepec se orientuje podle slepecký holy. A slepec končí kde? Na ruku jetitý holy? Nebo na špičce tý hole? Slepecký? A nebo v prostředku? Kde je konec slepce? Když prostě to holí nevohmatává ten svět, tak není v tom světě. Tak není. A kde teda on končí? Jo? A podobně jsme my se koukáme jako na svět. Samozřejmě ten svět v tom okamžiku, nebo ten obraz toho světa, je součástí mě. Ale já někde tu hranici prostě říznu a řeknu, ne, já končím tam, kde je prostě povrch mýho těla, to jsem já. A tam to už ten svět, to znamená to vnitřní a vnější, ta hranice je naprosto arbitrální, evolučně nastavená a je nastavená tím okrem navíc, který to někde řízne, ale součástí mého světa pochopitelně jsou také ty informace, které já, nebo ta fakta, ty rozdíly, ty kontrasty, ty rozdíly rozdílů, to je informace. To, co vnímám teda, taky je to, co nevnímám, a taky ostatní lidi tam jsou, kteří jsou součástky. A taky ty dneska, ale taky ty moji předchůdci. Já jsem prostě nějaká souslednost, ale jenom ten pohled, jak je nastavený, prostě vytváří pocit jedinečnosti a lokálnosti, že já jsem já a já jsem méně než moji rodiče a prarodiče a moji potomci. Jo? Chyba. A potom je další a třetí ještě vážnější epistemologická chyba je chyba volby pohledu. Z jakého úhlu na to koukám. Já vidím primárně sebe a sebe odděluji od toho prostředí. To znamená, ten pohled, který mám mi naučený, nebo který je nastaven v tom systému, je já versus prostředí. Já se odděluji to prostředí, něco, co má být mnou utilizováno. Čím víc bude mnou utilizováno, tím kratší dobu to prostředí zůstane v homeostáze, aby byl já v homeostáze, mluvím v homeostáze i to prostředí. To znamená, ta základní jednotka je samozřejmě já plus to prostředí, ne já versus to prostředí. Tak jsou tři roviny epistemologické chyby, ve které žijeme. A civilizace nebo poznání je vlastně překonávání těch jednotlivých chyb. Už budem končit, nebojte. To znamená, dostáváme se k tomu, jestli to nějak souvisí s etikou a jestli v tom světě někde je definováno dobro. Teď už se pouštím trošku na spekulativní půdu, ale
Když se na to takhle podíváme, tak je možný definovat tak nějaký etické řešení systémové definice dobra. Co je to dobro? Nebo kde je ten vektor? Odkud to směje od správného k nesprávnému nebo nesprávného ke správnému? Je-li platný tento systémový pohled, že my jsme uvnitř celý řady rámců, uvnitř nějakých systémů, tak dobro ve světě by mělo, nebo správné teda, aby jsme řekli, správné ve smyslu dlouhodobé adaptace nejen mě, ale taky mých potomků, by mělo být překonávání rámců, které vytváří ty tři vlastně řády těch ontologických chyb. První překonání ontologické chyby je snažit se poznávat víc a nevěřit bezprostředně tomu, co já si myslím o tom světě, protože prostě proto, že ten svět je plný nekonečného množství věcí, které mě ještě teďka nejsou přístupný, ale v okamžiku, kdy pokročí poznání, tak mě přístupný budou a obohatí mě a samozřejmě zlepší pravděpodobnost, že já a moji potomci nebo ten řetězec organismu, že já jsem součástí, bude trvat dlouho. První. To znamená překonání té ontologické chyby je v pořádku, je to dobrý vektor. Naopak, čím víc budu věřit tomu, že to, jak já teďka vidím svět, jak vnímám, jak mu rozumím, je ta jediná správná, jediný správný stanovisko, tak tím zase ten vektor obracím směrem k něčemu, co je opakem dobra. Lokálnost a jedinečnost, v okamžiku, kdy vnímám sebe jako součást řetězce generací nebo součást nějaké širší množiny jiných lidí, které jsou v té komunitě, tak pochopitelně je to něco, ten altruismus, co působí recipročně a co zase zvýší moje šance. A proto všechny kultury podporu slabších, kooperaci prostě podporujou. No, to není náhoda, no, prostě protože to je adaptivní. To znamená, dává nám to vektor, dává nám to šipku od nesprávného ke správnému. A konečně překonání toho, té chyby volby pohledu já versus prostředí samozřejmě umožní méně utilizovat a drancovat to prostředí a zase prodloužit homeostázu nejen mojí, ale taky homeostázu toho prostředí. To znamená, ten pohled, kdyby to tak bylo a kdyby to, co nás naučila evoluce vývoje nervové soustavy, která nakonec vede až k tomu okruhu navíc, což je, tomu říkáme vědomí, tak kdyby tak bylo, tak by bylo možné teoreticky taky systémově definovat správné a nesprávné chování ve světě. Takže já moc děkuju za pozornost a na závěr si dovoluji jedno přání vyslovit za sebe. Byl bych rád, aby to povídání dneska, ta přednáška byla pro vás aspoň trošku poučná a obohacující, teda v případě, že aspoň některé z těch věcí se ukážou jako pravdivý. Děkuju vám za pozornost. Tady ještě nějaký dotazy, než všichni odejdete ze sálu? Dobrý den. Halo. Slyšíme se? Slyšíme se? Spousta toho, co jste tady ukázal, pro mě bylo nový. Tak jedný z mála věcí, které jsem se chytil, která mě zaujala, je, když jste zmiňoval, že mozek spotřebovává 25% glukózy a 20% kyslíku z celkového objemu. A chci se zeptat, a teď nevím, jak to naformulovat, z pohledu vzniku traumatu, já se to představuju tak, že neokortex je zahlcený, nedostává se mi glukózy, nedostává se mi kyslíku a tak moje myšlení se redukuje na nějaký jednodušší způsoby vyhodnocování. Tak jestli jste vyzkoumali, nebo jestli je to známý, jaká je maximální spotřeba mozku a jaká je maximální, teď nevím, jak to nazvat, průtočnost nebo dostatečnost výživy mozkový. Při traumatu psychicky nebo fyzicky? Nebo psychicky. Tělesným? Při psychickém traumatu se zvyšuje. Jo, to je výborný dotaz, ale myslím, že to je trošku složitější, že to když jako psychologické trauma, jako týrání třeba, nebo takového. Nejsem si úplně jistý, jestli je to možné považovat
za prostě nějak takhle, tak, jestli je možný dát na takhle hrubou analogii, nebo jako hrubě to porovnat. Psychologické trauma v podstatě neznamená nic jiného, než to, že nějaká strategie, která je adaptivní, prostě, nebo že ta zkušenost vytvoří nějaký maladaptivní strategie emoční v chování toho člověka. To znamená, jak dneska vnímáme trauma, je to, že máme nějaký nepříjemný životní zážitek nebo série zážitků zneužívání, týrání dětí, které vytvoří takzvaný komplex. Komplex je velmi silně neuroplasticitou zapsaná ta traumatická vzpomínka, která je silně napojená na emoční reakce. A výsledek je ten, můžou být dva ty výsledky, což je potom ten dopad toho traumatu. Za prvé, že já přecitlivě emočně reaguji na věci, které by tím vzdálení mi to trauma připomínají, což je jedna možnost. A druhá možnost, vlastně, ke které trauma vede, je, že se oploští vlastně emoční reaktivita na normální stimuly. Na člověk, jako to je třeba případ posttraumatické stresové poruchy, kdy ten člověk zažije tak silnou emoční reakci, že vlastně není schopný už prožívat normální běžný emoce, ten rejstřík prostě se mu sploští. Jinými slovy, my dneska vnímáme trauma jako nějakou vlastně nejenom psychologickou, ale taky neurofyziologickou reakci, ale založenou na přestavbě těch sítí, reprezentací světa, spíš než na tom, že by se to nějak extrémně jako zvýšila nebo snížilo prokrvení mozku nebo utilizace glukózy. Ty mechanismy homeostatické, které určují prostě přesně, jaký je průtok krve, kolik glukózy a kyslíku se dostává do mozku, jsou natolik robustní, že ty to prostě všechno vypufrujou. Do té doby, než mám nějakou třeba těžkou aterosklerózu nebo tak, tak ten mozek vyžaduje tak rovnovážný prostředí, že výkyvy krevního tlaku a všechno, že to prostě dlouho pufruje až do okamžiku nějaké krvácení do mozku nebo tak, mrtvice. Jo? Takže takhle, jestli odpovídá na váš dotaz. Jo. V podstatě ano, mě napadlo, že jsem to mohl doplnit ještě ten dotaz o představu, že dejme tomu se v klidu, a pak se dostanu do nějaké situace, která funguje jako spouštěč a tam potom se násobí moje potřeba na to, abych neokortexem zpracoval to, co se mi děje, abych ty emoce kočíroval. Takhle jsem si představoval, takhle jsem měl vlastně formovat tu otázku. To je v pořádku, ale ta podstata toho je ta, že vznikne silná reprezentace, to má silná mapa, která, jo, řekli jsme, že ty mapy jsou velký, podle toho, jak to, co mapuje, je pro nás důležitý, nebo bylo. Tomáš, máte trauma, tak ta mapa toho traumatu je mnohem větší, než mapa stejného úseku dětství, kdy ten člověk traumatizovaný nebyl. A ta mapa je navázaná na emoce a ten emoční prožitek je potom to, co dělá jako bordel v životě. Jo, takhle. Omega-3. Kdybych jí jedla víc, jako, a jestli by stačily i vitamíny, že by ten mozek pracoval líp. A nebo to tělo si to veme prostě, je chytrý natolik, že si to veme, protože třeba ryby skoro nejím. Jo? No, tak to jste, protože to, nebo to byste jako měla obsáct omega-3, tak zdá se, že to není placebo, všichni tomu věříme, pomocí omega-3 se třeba dneska vlastně používá jako doplňková léčba třeba depresivní poruchy nebo bipolární afektivní poruchy. Jednoznačně omega-3 v naší stravě chybějí, v naší jako tady středoevropský, a měly být doplňovány, když nejíte, tak se je kupte v lékárně, vřele doporučuji. Jo. Je to prostě věc, která je zodpovědná nejenom teda za neurologická onemocnění, ale i za mírnější neurologické poruchy, za některý, nebo spolupodílí se to na některých psychických poruchách, což souvisí s tím dozráváním. Děti by to měly jíst taky určitě, ale hlavně to je výrazně protektivní proti cévnímu onemocnění. Jo, ta věc je nesporná, že to je věc, která je zdravá. Všichni moji pacienti musí tyčit a musí jíst omega-3 na ty mastní kyseliny, plus to ještě ty hromady léků, co píšem k tomu. Tak díky. Vy jste říkal o té mapě posttraumatický, že je daleko větší než mapa stejné délky období. Jak se dá ta mapa zmenšit? Psychoterapii. Prosím vás, nervový systém je plastický, což je věc, která je samozřejmě jako nepříjemná v tomto případě, ale ta neuroplasticita funguje oběma směry. To znamená, nervový systém se učí se tím rychlejš,
čím důležitější obecně to je, ať už to je pozitivní nebo negativní zkušenost, čím důležitější pro člověka ta zkušenost je, a ten nervový systém taky, když ta zkušenost není opakovaná, tak je zapomínaná. To znamená, psychoterapie dělá to, že ten člověk si opakovaně něco prožívá, že to uděláme tak, že necháme v kontrolovaném prostředí opakovaně prožívat vzpomínky na tu traumatickou událost, ale nějakým způsobem se zablokuje ta emoční reakce. Jakmile se odblokuje ta emoční reakce, odpojí se to, tak člověk to může prostě, tak postupně se vlastně zesílí ta vazba a nakonec to skončí tak, že ten člověk, i když si vybaví tu traumatizující událost, tak už k tomu nemá tu emoční reakci. A tomu říkáme uzdrava. Já mám ještě druhou otázku, která nás přivede k tomu, že tady zůstaneme do rána. Vy jste to vědomí definoval vizuálně tím zeleným okruhem, ale slovama jste ho, myslím, nedefinoval moc. Koho? Vědomí. Jak jsem ho nedefinoval? Pardon. Slovy. Verbálně. Jo. No, další okruh navíc znamená, že to okruh, ty nižší okruhy zpracovávají to, co přichází z nějšku, a jeden okruh navíc, tak jsem to, a to není moje myšlenka, to je to Gregory Batesona, mně se líbí, samozřejmě to je metafora trošku, je vlastně okruh, který nespracovává ten vnější svět, ale zpracovává jenom vlastně ty reprezentace toho vnitřního světa, proto my jsme schopni se podívat do sebe a říct, já myslím na, nebo já jsem si vědom, že já bych chtěl něco. Kdyby tam nebylo, tak já se chovám podle té potřeby, kterou mám, jdu za jídlem, jdu za rozmnožováním, jdu já nevím za čím, ale nemůžu tam udělat k tomu ten propoziční postoj nebo zaujmout. Jo? Takže to je to. Prosím vás, vědomí je obrovsky složitý téma, jsem o tom mluvil loni a předloni, tak jsem nechtěl dneska opakovat ty stejné vlastně ty teorie, které jsou taky sexy docela, ale vzal jsem to trošku z jiného pohledu, to znamená tu definici, která je obtížná vědomí jako takového, ale my to můžeme prostě zjednodušit tu definici, že to je jako nějaká schopnost si uvědomit vnitřní obsahy a ne uvědomit si jenom ten svět. Jo. Mohu? Já bych se chtěl zeptat, vy jste nám tady popsal složitý model vývoje biologických systémů až po člověka. Ono to asi není slyšet. Já vás slyším. Bez toho? Aha, jo, do toho. Pardon. Až po člověka. Tak v podstatě je to absolutně materialistický model, založený na příčině a účinku. Vlastně tak, jak jste to začal, ty Escherichia coli a tak dále, že jo, když jde za glukózou, tak se točí doprava, když cítí něco jedovatého, tak se točí doleva a tak dále. To znamená, je to totálně materialistický model, deterministický model. Na druhé straně teda je třeba si uvědomit, že člověk má svoji identitu a základní charakteristikou každého člověka té identity je lidská přirozenost. A základní prvky lidské přirozenosti je tedy rozum, vědomí, vůle a svoboda. Vy jste tady zmínil, že ten zelený okruh má, jaksi nám navozuje zdání svobody. To znamená, chtěl jste s tím říct, že to je zdání, že v podstatě člověk nemá svobodu, to znamená, každý člověk je determinován materiálním k předem určenému výsledku. Protože ta svoboda je tedy, jak jste řekl, zdání. Kde se v podstatě v tomto totálně materiálním modelu, který jste nám tady vysvětlil, je prostor pro svobodu jakožto základní atribut lidské přirozenosti a identity každého člověka? Jo. Zatím jsem vás neslyšel, co na tom modelu je špatně, nebo co se vám tam jako nelíbí, že ta svoboda je příliš malá. No, já jsem chtěl říct tohleto, že s každou vrstvou přepracování nebo zpracování toho signálu, která tam vstoupí, se rozšiřuje prostor indeterminace. Prostor indeterminace je prostor zmenšené determinace.
čím složitější ten systém je, tím větší možnost má volit, tím větší dimenzionalitu toho chování má. Ta dimenzionalita není nekonečná, to znamená, není tam čistá svoboda, ale čím složitější ten systém je, tím větší úroveň té svobody a menší prostor té nesvobody tam je. To je přesně to, co jsem chtěl říct za prvé. Za druhý, že ten model je deterministický, že materialistický samozřejmě, jak jiný by mohl být, když se na to chceme koukat vědecky, kdybychom vstoupili do jiného kontextu, kdybychom o tom chtěli se bavit v nějakým jiným jazykovém rámci, tak samozřejmě bychom o tom hovořili jinak. A jsou vědeckým, tak nemůžu použít jiný než vědecký přístup. A každý z těch kroků tam je, co tam je exaktní a je prostě testovatelný, je prostě proto, že tady jsem dneska jako za reprezentanta vědy, tak to nemůžu udělat jinak. Ale to, že to berem takhle materialisticky, neznamená, že to není krásný a neznamená, že to není složitý. Spiritualita tam je, kdyby se tam chtěl dát Boha, ten tam bude taky, ale bude tam prostě imanentně uvnitř toho systému, nikoliv vně toho systému. Když definujeme Boha, jsou dvě možnosti, to je snad samostatnou přednášku. Jedna definice je, že to je něco, co je vlastní, že to je imanentní, že to vyplývá z toho systému, z toho uspořádání. A druhý koncept je, že je to něco transcendentního, to je nějaký jiný systém, za kterým ten náš systém nemá nic společného a který přichází z vnějšku. My jako vědci používáme pravidlo takzvané Ockhamovy břitvy, což je pravidlo nejjednoduššího vysvětlení. Vysvětlení, které je jednodušší, je pravdivější než vysvětlení, které má víc kroků a které je složitější. To znamená, kdybychom hledali spiritualitu, pojďme ji hledat imanentně. Taky můžeme, ale to na samostatnou přednášku. No, jestli ještě můžu teda doplnit. Pardon, ještě k té svobodě. Pojďte se, svoboda, samozřejmě já věřím ve svobodu, a to maximálně, a věřím k tomu, že prostor lidské svobody je obrovský a že je převážně nevyužívaný. Nicméně ten prostor je limitovaný a souvisí proto, a řeknu vám, jaký experimenty to potvrzují. Jsou to experimenty takzvaných Berajčov potenciálů, což jsou česky, to tomu říká přípravné potenciály, a ty experimenty vypadají asi takhle. Opakovaně replikovaný a je to platný, jako dá se to aplikovat. Lidem se nasadilo na hlavu EEG a řekli, ať se koukají na velmi přesné hodiny, a v okamžiku, kdy se rozhodnou, že chtějí zmáčknout nějaké tlačítko, tak hned mají si pamatovat, jaký byl čas na těch hodinách a zmáčknout to tlačítko. Koukáte se na hodiny, nějak to bylo udělané, že to bylo skutečně, to běželo na desítky milisekund, přesně bylo možné to detekovat, a ten člověk měl absolutní svobodu a řeklo se, máte svobodu, až budete chtít zmáčknout, tak zmáčkněte, jenom si všimněte, kolik bylo. Jo, byl ten experiment. Lidi seděli, mačkali tlačítko, koukali se na hodiny, experimentátor to nějak zapisoval, kolik bylo, nebo jaký byl přesně ten čas. To, co se zjistilo, bylo to, že existuje EEG, takzvaný Berajčov přípravný potenciál, který je asi 300 až 500 milisekund předtím, než se dotknu toho tlačítka. Ne, předtím, než se dotknu. Který se objeví 300 až 500 milisekund předtím, než já se rozhodnu, že chci zmáčknout tlačítko. To znamená, a ten evokovaný potenciál, ta elektrická vlna se objeví předtím, než já jsem si vědom toho svého vlastního rozhodnutí. Jinak řečeno, to rozhodnutí vzniká, když já se řeknu, jsem svobodný, nějak se rozhodnu, tak to rozhodnutí vzniká 300 až 500 milisekund předtím, než já jsem si vědomý, to já jsem se rozhodl. Jinými slovy, to rozhoduje někdo jiný, nebo něco jiného, než to já. Jo? Tolik k otázce svobody. Můžu ještě reagovat? Já si myslím, že se tady zaměňuje pojem svoboda a náhoda. Jo? Ale to teda nebudeme rozvíjet. A jenom ještě bych chtěl podotknout, jak jste tady k té ontologické zkušenosti nebo k tomu ontologickému vnímání, tak jestli náhodou tady není trošičku rozpor, kdy jste tady jako dobře upozornil na to, že vlastně my vás nevidíme, ale celou dobu, celý ten materiální model je založen na empirii, kdy vy od začátku pozorujete cokoliv, že jo? Ty buňky, bakterie a tak dále. Takže celý model je založen na té empirii, že něco vidíte, ale pak jste tady nakonec upozornil na to, že my vás vlastně nevidíme, jo? Tak jestli tady není trošičku rozpor. No ne, já jsem neřekl, že vy mě nevidíte, já jsem řekl, že to, co vidíte, můj obraz ve vás. Jo. No, jako lepší nemáme, takže. Já jenom upozorňuji, že je tady trošičku rozpor. Víte se, já jsem
Já jsem ho naznačil, jo, ale já dobře, když se ptáte, já se pokusím dát důkaz, který svědčí, nebo který bude podporovat náš epistemologický optimismus. Jo. Samozřejmě můžeme, to, že mapa není krajina, obraz světa ve mně, není ten svět, je věc, která potom jsem se vás snažil přesvědčit a to je asi jasný. Ona ani ta mapa tou krajinou být nemusí, protože kdyby byla mapa tou krajinou, jo, máte mapu a to je v nějakém měřítku, 1:10, 1:100, 5000, potřebuji každý jednu mapu, jednu mapu máme, prostě když jdu autem, jiná mapa je, když prostě jdu na výlet, tak mám turistickou mapu, jiná mapa je, když se učím prostě světa, díle ve školním atlase, pro každý ten účel potřebuji jinou mapu. Všechny ty mapy jsou v nějakém měřítku, jsou zjednodušené. Zkuste si udělat mentální experiment a udělat si představit tu mapu, prostě mapu zvětšujete, zmenšujete to měřítko. Pak to bude 1:2, to znamená poloviční mapa, než je ten svět, a jakmile ta mapa bude 1:1, tak ta mapa se stává tím světem. A vlastně už nic není mapováno. Takovou mapu my k ničemu nepotřebujeme. A otázka je, jestli v tom měřítku 1:1 ten svět mi nezačne mapovat, kdy? No až nebudem, že jo? V okamžiku jsem mrtvý a rozpadneme se na molekuly, atomy, tak v tomto okamžiku vlastně my se stáváme tím světem a mapa je v měřítku 1:1. My děkujeme za pozornost a asi další dotazy, když tak v předsálí. Mějte se hezky, dobrou noc. Děkuju, dobrou noc.